všechny přítomné hosty, ředitele, ředitelky příspěvkových organizací, škol, školek, vedoucích odborů. Chtěl bych upozornit, že celé toto jednání se nahrává na mikrofon, proto poprosím, abyste hovořili na mikrofon zřetelně. Pokud někdo požaduje, aby jeho vystoupení bylo doslovně zaznamenáno, poprosím, aby na to upozornil předem. Návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy podávejte nejprve ústně a pak písemně na žlutých formulářích, které máte u sebe návrhovému výboru. Interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích, pokud možná konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte na stolech a další, kde jste měli málo, můžete si vyzvednout návrhového výboru. Občané, kteří by měli zájem přihlásit se do diskuze, poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnice, organizace, organizační administrativní oddělení, u prezence a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze projednávané hodiny v programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Jinou přihlášku občané přidají před projednávání příslušného bodu návrhovému výboru. V tuto chvíli bych chtěl konstatovat, že jsme usnášení schopni ti zastupitelé, kteří zde nejsou, byli oficiálně omluveni. Z důvodu ověření mandátu nové členky zastupitelstva paní Miroslavy Nekolné je nutné zvolit mandátový výbor. V souladu s paragrafem 4 odstavec 11 jednacího řádu pracuje mandátový výbor ve složení zvoleném na ustavujícím jednání zastupitelstva, ale mandátový výbor by teda pracoval ve složení pan zastupitel Praus jako předseda a členové pan zastupitel Hrdlička a pan zastupitel Vávra. Tajemníkem výboru by byl vedoucí legislativně právního oddělení pan magistr Prošek. Ověření provede v souladu s paragrafem 46 a paragrafem 53 zákona číslo 491/2000 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění mandátu výboru na základě přezkoumání těchto dokumentů. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze 7.10.2018 podepsaný zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu, osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané radou městské části Praha 13. V tuto chvíli bych tedy poprosil členy mandátového výboru, aby zahájili svou práci a poté předsedu, aby oznámil výsledek, čili tamhle bych poprosil mé levé ruce, zda by se mohl sejít mandátový výbor a jakmile ověří mandát nové zastupitelky, tak bychom pokračovali v jednání. Děkuji.
pánové, mohu konstatovat, že mandátový výbor zkontroloval zápis o výsledku voleb do zastupitelstva městské části Praha 13 ze dne 7.10.2018 a potvrzuje, že náhradníkem volební strany, která zaznamenala zánik mandátu, je paní Miroslava Nekolná, rozená Váňová. Mandátový výbor konstatuje zánik mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 55 odstavec 2 bod B zákona číslo 491/2001 o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění Jaroslava Matýska z důvodu jeho rezignace. Zároveň jménem mandátového výboru oznamuje vznik mandátu paní Miroslavy Nekolné, náhradnice téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2018 podle paragrafu 56 odstavec 1 zákona o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Děkuji návrhovému výboru za jejich práci, takže můžete opět zaujmout svá místa a budeme pokračovat. Vzhledem k tomu, že nová členka zastupitelstva Jaroslava Nekolná nastoupila jako náhradní za rezignujícího Jaroslava Matýska, je nezbytné, aby v souladu se zákonem číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze v platném znění složila slib člena zastupitelstva. Tak bude toto provedeno, slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího, složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva v obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavec 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva v obcí v platném znění. Dovolte nyní, abych přečetl text slibu. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní poprosím paní Miroslavu Nekolnou, ať přistoupila k předsednickému stolku a pronesením slova slibuji, podání ruky a svým podpisem složila slib člena zastupitelstva. V souladu s jednacím řádem zvolili ověřovatele zápisu. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Pastrňáka a pana zastupitele Zobala. Má k tomu někdo něco? Pokud nemá, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále v souladu s jednacím řádem zvolíme členy návrhového výboru. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Brbisuda, pana zastupitele Maška a pana zastupitele Zemana. Má někdo něco k tomuto návrhu? Nevidím. Jednalo by se o pana zastupitele Ondřeje Zemana. Takže pokud nikdo nic nemá, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel se? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Poprosím návrhový výbor, aby zaujal místa u stolu.
spolku a jakmile budou všichni na svých místech, tak budeme hned pokračovat v jednání spolku. Že návrhový výbor je na svých místech, budeme pokračovat v jednání. Teď bychom jednali o navrženém programu 6. zasedání zastupitelstva městské části, který byl schválen radou, takže bychom jednali a hlasovali o schválení programu. Má někdo něco k programu na doplnění, vyřazení a podobně? Nevidím, takže hlasovali bychom o takto navrženém programu, jak jste postali v řádné termínu, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 1. Zánik mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 Jaroslava Matýska a vznik mandátu nové členky zastupitelstva Miroslavy Nekolné. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Hrdlička, ano. Dobrý den, já mám dotaz, chápu správně, pan Matýsek zůstává členem výboru, ve kterých je jako občan? Nebo... Tím, že rezignoval, tak bude na následující nebo na některém z příštích zastupitelstev volen nebo volena nová členka výboru místo pana bývalého zastupitele Matýska. Děkuji. Takže dále k bodu číslo 1. Nemám nikoho přihlášeného, takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Opět všichni pro, já děkuji. Bodem číslo 2 je volba přísedícího obvodního soudu pro Prahu 5, kdy městská část dostala žádost předsedkyně obvodního soudu, aby městská část zvolila novou přísedící obvodního soudu pro Prahu 5 a navrženou je paní Jana Trojanová. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pardon, ještě paní Trojanová je tamhle vedle kamery po mé pravé ruce, takže tímto ji vítám na zastupitelstvu a otevírám k tomuto bodu rozpravu. Nikoho přihlášeného nemám, takže budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, takže tímto blahopřeji paní Trojanové tak je zvolení do funkce. Toho přeji. Tak. Dalším materiálem na projednání je rozbor hospodaření za první pololetí a účetní závěrka městské části Praha 13 za první pololetí. Je to standardní materiál, který vždy projednáváme, ať už u závěrky za první, druhé, třetí, čtvrtletí. Tak pololetní hospodaření městské části Praha 13 skončilo v prvním pololetí roku 2019 přebytkem ve výši 16 milionů korun. Lze konstatovat, že v prvním pololetí žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem do rozpočtu nenastaly. Nejvíce finančních prostředků směřovalo v prvním pololetí především do oblasti školství, oblasti životního prostředí a na zajištění činnosti spojených s výkonem státní správy a samosprávy. Příjmy rozpočtu, celkové příjmy byly schváleny v částce 431 milionů korun, v průběhu prvního pololetí byly příjmy navýšeny na částku 530,3 milionů korun a skutečné plnění dosáhlo výše 219,9 milionů korun. Daňové příjmy byly plněny ve výši 10,3 milionů korun, to je zhruba 20% schváleného rozpočtu. Příjmy této třídy byly plněny místními a správními poplatky. Objemově nejvyšší příjmy v oblasti místních poplatků byly dosaženy u poplatku ze psů a za užívání veřejného prostranství. Vliv na nižší procento plnění této třídy měla daň z nemovitých věcí. Tato daň bude postupem naplňována v druhém pololetí letošního roku, tak jak to bývá každoročně. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 5,1 milionu korun, to je
zhruba 83% upraveného rozpočtu. Třída byla naplňována především příjmy z přijatých úroků, z běžných účtů městské části, z odvodů příspěvkových organizací, z pojistných plnění a ostatní příjmy. Kapitálové příjmy neobdržela městská část průběhu prvního pololetí žádné investiční příjmy. Přijaté transfery byly plněny ve výši 204,4 milionů korun, to je zhruba 43% upraveného rozpočtu. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního stavu probíhaly v souladu s plánem, stejně tak i transfery z hlavního města. Převody ze zdaňované činnosti na krytí výdajů hlavní činnosti byly realizovány ve výši 15 milionů korun. Převody prostředků z prodeje bytových jednotek a technologických celků na krytí větších investičních akcí byly realizovány na základě obdržených faktur ve výši 10,3 milionů korun. Celkové čerpání výdajů dosáhlo zhruba 204 milionů korun, to je cirka 30,5% celkového objemu upraveného rozpočtu. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 165 milionů korun, to je zhruba 36% upraveného rozpočtu. Investiční výdaje byly čerpány ve výši 38,9 milionů korun, to je zhruba 18% upraveného rozpočtu. V průběhu prvního pololetí nedocházelo k nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů. Na celkové čerpání výdajů má vliv nízká investiční činnost v průběhu prvního pololetí. Převážná část investičních akcí bude realizována až v průběhu druhého pololetí. Přestože je čerpání investičních výdajů vyšší než investičních, ani tyto výdaje nedosáhly adekvátního podílu daného období. Na nižším čerpání neinvestičních výdajů měly podstatný vliv především mzdové náklady. V průběhu prvního pololetí 2019 byly z prostředků z prodeje technologických celků a bytových jednotek čerpány prostředky na jednotlivé akce schváleny městskou zastupitelstvem městské části a máte to rozpracováno podrobně v materiálu k přiložených tabulkách. Jinak zůstatek Fondu rezerv a rozvoje byl ke konci pololetí 6,5 milionů korun. V prvním pololetí byly prostředky čerpány a opravy veřejného prostoru Tržiště Luka ve výši 2 milionů. Čerpání sociálního fondu probíhalo dle jeho zásad. Fond občanských úřadů, který je určen na úpravu zevnějšku pracovníků úřadů a členů zastupitelstva, byl v prvním pololetí čerpán ve výši 10,5 tisíce. Dluhovou službu, tam máme jediné závazky, a to jsou smlouvy o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem na školách. Hospodaření středisko sociálních služeb probíhá do upraveného plánu, investiční příspěvek od zřizovatele byl čerpán ve výši 1,3 miliony korun, výše čerpání odpovídá 40% alikovitního podílu hodnoceného období. Výnosy hlavní činnosti dosáhly výše 8 milionů, to je 51%, náklady 8 milionů, čili taktéž 51%. Hospodaření hlavní činnosti skončilo vyrovnaným výsledkem. Jinak celkové výnosy zdaňované činnosti za první pololetí roku 2019 dosáhly 30 milionů korun, to je zhruba 60% ročního plánu. Náklady dosáhly výše 12 milionů korun, což je necelých 30%. Za první pololetí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části Praha 13 ziskem ve výši 17,1 milionů korun. Tolik na úvod tohoto materiálu a samozřejmě otevírám k němu rozpravu. Do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, čili mám pana zastupitele Jiříška technicky. Dobrý den, vážený dobrý den, pane starosto, já chci nahlásit střet zájmu v souvislosti s mojí funkcí ve středisku sociálních služeb. Děkuji, pane zastupitele, beru na vědomí, ukončuji rozpravu a budeme hlasovat o navrženém usnesení, tak jak bylo předloženo radou. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 27, nikdo proti, zdrželo se 6, děkuji. Rozpočtové změny za měsíc červen až srpen roku 2019, také též materiál, který průběžně projednáváme, kde vlastně bereme na vědomí ty změny, které prošly finančním výborem a dále radou a jsou samozřejmě na základě požadavků jednotlivých odborů městské části. Já v tuto chvíli k tomuto materiálu otevírám rozpravu.
rozpravu uzavírám, to zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 21, 2 proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat, děkuji. Budem číslo 5 je informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13, kde opět materiál, kde je vidět, jaké finanční prostředky máme, v kterém peněžním ústavu zároveň po návrhu tady v zastupitelstvu jsme doplnili i ty tabulky, ta celková čísla, takže teď je to předloženo i s tím doplněním. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Končím rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo prosím pro, kdo se zdržel. Všichni zastupitelé pro, já děkuji. Dalším materiálem je žádost účelové dotace na podporu a rozvoj sportu, tak jak nám v mezičase mezi minulým a tímto zastupitelstvem přišly, kdy je žádost, které je z podmínky 200 000 Kč a spolek Floor In, který se zabývá power chair hokejem, to je forma na elektrických vozících po 100 000 Kč, kde taktéž v minulosti jsme poskytovali finanční částku, je to tak, jak jsme dostali žádost v nezměněné výši. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Uzavírám k tomuto bodu rozpravu, že zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, a kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 7 je změna právního postavení kulturního domu Mlejn na zapsaný ústav. V zásadě, když to řeknu zjednodušeně, tuto transformaci jsme nuceni provést z toho důvodu, že je nový občanský zákoník a dle jeho ustanovení je třeba toto udělat, jinak se v zásadě nic nemění. Otevírám tomuto bodu diskuzi. Uzavírám rozpravu k tomuto bodu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Bodem číslo 8 je akční plán zlepšování městské agendy 21 pro rok 2020 a hodnotící zpráva za rok 2019 s tím, že zastupitelstvo by mělo vzít tento plán na vědomí a zároveň schválit nový akční plán pro rok 2020. S tím pak souvisí i ty následující materiály, kdy my vlastně tyto věci schvalujeme z toho důvodu, že chceme pokročit dále a dostat se do lepší a vyšší kategorie ještě v rámci agendy 21. K tomuto bodu otevírám rozpravu a přihlášená je paní zastupitelka Drhová. Dobré ráno. Já mám k tomuto tisku několik připomínek a mám také návrh usnesení, ale chtěla jsem víc z toho, co vlastně je uvedeno v důvodové zprávě, že tím cílem je nám postupně zvyšovat komunikaci se všemi, kteří jsou do projektu zapojeni, úředníci, partneři a občané. Víme, že to je úkol poměrně nelehký. Myslím si, že vlastně by si zasloužila Praha 13, aby se zrovna tomuto bodu věnovala ještě větší pozornost. Akce se dějí, ale myslím si, že vlastně jde o akce, které nejsou veřejností nějak hojně navštěvovány, nebo by se to dalo určitě zlepšit. Co se týče toho plánu, nebo kde vidím jaksi mezery, je to, že veřejné projednání má smysl dělat tehdy, pokud opravdu je to vybrané téma, které veřejnost zajímá. Pokud ta veřejnost ví, že může tím, že se toho nějak účastní, tak může
tento výsledný rozhodnutí nějakým způsobem ovlivnit. A určitě je možný se zamyslet na širším rozšířením nástrojů, které se pro zapojení veřejnosti prostě použijí. Takže myslím si, že nejde vlastně o jenom dílčí akce, které se budou dělat, ale stálo by za to o tom uvažovat o jako nějakém projektu, který je provázaný, kdy prostě je to kombinace různých opatření. A vlastně v tomto smyslu vím, že se připravoval projekt na IPRu, jsou to takzvané ty koordinátoři participace. Je to nějaký modelový projekt, kdy se do ní zapojuje 9 městských částí. A já jsem si chtěla optat, jestli městská část Praha 13 o tom nějakým způsobem uvažovala, uvažuje, jestli vlastně i v rámci té agendy 21 by se nestala jednou z těch pilotních vlastně městských částí. Tohle je jedna věc s tím, že pokud vím, tak vlastně teď bude probíhat 2 roky pilotní projekt a následně by stejně ty koordinátoři participace měli na městských částech být. Takže to je první otázka, kterou k tomu mám. A druhá, myslím si, že ten materiál je vlastně, nebo jeho slabinou z mého pohledu je to, že je vlastně připraven velmi obecně, že, no to, že to je prostě akční plán pro rok 2020, tak já s těmi body obecními souhlasím, ale navrhuji vlastně dopracovat minimálně o jednu velkou akci, kterou tady pro příští rok vidím. A to je projednání architektonicko-urbanistické studie Sluneční náměstí a pěší korzo Seidlerova. Víme, že to bude prostě velká akce tady. Je to druhá velká akce, teda, o které vím. První je to, že se tady opravdu uvažuje vážně o vybudování té Butovice Tower, což teda vlastně by měla investice financovat a realizovat Trigema. Musím říct, že zatím kvitujeme to, jakým způsobem Trigema prostě přistupuje k tomu, jak to komunikuje hnedka od začátku. Je příslib, že teď už v polovině září by měl být tady jako stánky u Butovic a měl by tam být předložený prostě ten projekt k připomínkám. Zítra nebo v pátek vlastně na Resajtu by měla být jako první veřejná prezentace v rámci té konference. Takže je vlastně něco, a to se bavíme pořád jako o nějakém návrhu. Takže určitě by bylo fajn, kdyby i na pozemcích, které jsou vlastně městské, které to koncipování toho Slunečního náměstí by mělo být jako opravdu centrum Prahy 13, tak aby k tomu se veřejnost mohla podobným způsobem vyjádřit. A to vlastně není možné udělat bez zapojení městské části. Takže proto ten bod, kdy tam navrhuji v podstatě zapracovat do toho bodu 1 akčního plánu, zajistit veřejné projednání architektonicko-urbanistické studie Sluneční náměstí a pěší korzo Seidlerova a k tomu upravit teda bod 3, v podstatě, že ten schvalujeme ten doplněný akční plán zlepšování místní agendy pro rok 2020. Děkuji za příspěvek. Já to vemu odzadu, já v zásadě nemám, myslím si, problém s tím, aby v rámci agendy byly tyto stěžejní věci projednány, ať už zmiňujete Trigema Tower, tak Sluneční náměstí, když řeknu pracovně. Podle mých informací, tak jak jsem měl možnost jít na hlavní městě, do konce roku by měl být vysoutěžen architekt z hlediska toho Slunečního náměstí, který by měl předložit nebo začít malovat nějaké řešení a v průběhu tohoto by určitě nějaké veřejné projednání bylo dobré, čili pokud byste s tím souhlasila, tak já bych udělal to, že by na příští jednání zastupitelstva předseda výboru pro agendu spolu se zodpovědným politikem paní radní Čekovou připravili návrh toho řešení nebo návrh způsobu, jakým způsobem vlastně udělat to veřejné projednávání plus minus v jakých termínech, čili nejde to nic proti vašemu návrhu toho usnesení, že v tuto chvíli bychom vzali na vědomí tu agendu a do příště by bylo uloženo prostě zpracovat tyto dvě věci, protože bude potřeba vstoupit do jednání
která probíhají s hlavním městem okolo Slunečního náměstí. Tam si troufám říct, že jsme aktéři, zejména z toho důvodu, že městská část, respektive hlavní město, většinu těch pozemků vlastní. A druhá věc je to, co víme, ale nemáme to tady nikde oficiálně, to znamená ta Trigema Tower, jak jste správně řekla, investor to vzal od dobrého směru, to znamená, začíná to již sám povolikovat. A určitě bude potřeba s ním vstoupit do jednání, zda chce a bude souhlasit, a já si myslím, že ano, aby v rámci agendy toto bylo projednáno, ale tam je to čistě jeho investice, takže bych teďko ho nezavazoval v rámci tohohle z toho. Byť se to týká veřejného prostoru a občané by k tomu měli mít možnost co říct, tak proto by bylo dobré ještě než zaúkolujeme, tak vstoupit do jednání s Trigemou, aby už i oni připravovali termínově třeba to veřejné projednání, abychom tady teď něco neuložili a pak se nezjistilo, že se to nedá stihnout. Takže s tím já souhlasím a zároveň bych doporučil, jestli pan předseda Bubisuk by se mohl s vámi spojit ohledně toho pilotního projektu, abyste si vyměnili informace a jestli je to života schopné a smysluplné. S tím taky nemám vůbec problém. Takže takhle, jestli se můžeme dohodnout, že bychom toto vzali na vědomí a do příštího jednání zastupitelstva by byly rozpracovány tyto dvě akce, a myslím si, že možná by bylo dobré dát si s paní zastupitelkou nějakou schůzku a probrat to přímo na jednání, jak paní radní Čeková, tak pan zastupitel Bubisuk. Jestli to bych řekl, mohli dohodnout. Paní zastupitelka Drhová, ano. Jo, tak já vlastně já myslím, že tohle řešení je prostě přijatelné, protože jde o to, aby Slunečí náměstí prostě bylo projednáno s veřejností. Takže pokud se dohodneme takto tady, že vlastně na příští jednání zastupitelstva bude bod, kde se tím budeme zabývat, tak si myslím, že je to akceptovatelné takto. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, já bych do toho vlastně, já jsem se soustředila na to Sluneční náměstí, které opravdu máme jako přesně, bude v naší režii, bude v režii městské části, jako IPR a další můžou dát nějakou metodickou podporu, ale je to prostě na městské části. A co se týče té Trigemy, ona si to jede sama a to si myslím, že není třeba je do toho nějakým způsobem zapracovávat do místní agendy 21, to je teda jako můj názor. Otázka je, jestli v nějaké fázi by i zastupitelstvo nemělo být třeba s tím projektem seznámeno. Takhle, já se omlouvám, já jsem to spíš myslel, aby v rámci té agendy nám Trigema poskytla ty podklady, o kterých by se nějakým způsobem jednalo, protože myslím si, že právě v rámci agendy a projednávání s veřejností by měla být možnost jednat už nad něčím konkrétním, co je plánováno, to souvisí s tím Slunečním náměstím, protože ve chvíli, kdybychom v rámci projednání řekli veřejnosti a tady si řekli, tady je volný pozemek a začneme se zabývat, co by tam mělo být, tak si myslím, že se ničeho nedoberem. Lepší je vždycky se zabývat nad nějakým návrhem už. Takže takhle jsem spíš myslel, že samozřejmě, že Trigema by nebyla členem agendy, ale spíš abychom od ní měli nějaké materiály, protože všichni, kdo byl, se na to podívat a projednávat, tak je různě možnosti různých variant a podobně, tak abychom se bavili nad něčím konkrétním. Takže pokud bychom se mohli dohodnout takhle na příštím jednání zastupitelstva, aby toto bylo předloženo, ten způsob samotný toho projednávání, ne že se tady budeme bavit na zastupitelstvu, to bych chtěl jako to usměrnit, o tom, co má být na Slunečním náměstí, to by bylo předčasné, ale abychom si řekli, kdy se bude projednávat v rámci agendy termínově něco nad nějakým konkrétním projektem, co by mělo být na Slunečním náměstí. Paní radní Čeková. Já bych jenom chtěla krátce dodat k té Trigemě, protože vaši kolegové, paní Drhová, se zúčastnili společně se mnou a s dalšími klíčovými aktéry v Prahy 13 toho prvotního jednání, kdy tam byly neziskový sektor, veřejnost, ale v malém počtu, a zastupitelé městské části. Takže už jsme se prvotně mohli vyjadřovat k těm daným vizualizacím. Není jeden jediný konkrétní projekt, je několik návrhů. A to je právě to, co se bude dále rozpracovávat. Takže ta neziskovka, která vedla mediaci, tak nám bude ještě posílat výstupy. Tak určitě to i kolega váš, pan Hrdlička, dostane.
A oni nám tam vlastně říkali, že zhruba za 2 měsíce budou mít projednávání pro veřejnost, širokou veřejnost. Takže budou obesílat veškeré SVJčka a podobně. Takže určitě s nimi můžeme i takhle nadále spolupracovat, ale už na těch konkrétních projektech nebo našich záměrech. Ale co se týče těch koordinátorů participace, to se s váma určitě rádi sejdeme, jestli můžu také mluvit i za pana Bobisuda, předsedu výboru Agendy 21, a jinak o tom projektu vím, jsou tam plusy i minusy, takže to si pak necháme na nějakou neveřejnou schůzku. Děkuji. Dále pan zastupitel Hedlička. Díky. Já bych chtěl poděkovat ten návrh, který tady pane starosto dává smysl zařadit na příští bod zastupitelstva Popovice o tom mezičase, jakou formu by to mohlo v rámci místní agendy 21 to projednání v Top Tower mít. A jenom bych k tomu řekl komentář, dává podle mě smysl si zorganizovat vlastně veřejné projednání záměru od nás, od městské části, protože třeba ty podklady, které zmiňujete paní Čeková, už přišly, pokud se nemýlím. Tak přece jenom oproti tomu, co my jsme tam vlastně na tom setkání říkali, tak tam nějaké věci chybí. Ta forma veřejného projednání, které Trigema plánuje, jakkoliv i tady za ten postup určitě chválíme, tak má formu, aspoň ten nejbližší krok, kromě recitu, že tady by měly být vlastně na místě konání vystaveny nějaké velkoformátové tisky a občané by měli mít možnost dávat zpětnou vazbu, ale zase pokud to není můj názor, pokud to není by pod dohledem někoho z městské části, který má možnost takový kontrolovat, co vlastně ty lidé tam jako ty vstupy dají, tak potom je to pro nějaké další jednání s developerem po potenciálním přínosu naše minus. Takže určitě dává smysl i z tohohle důvodu zařadit bod na místní agendu 21. A děkuji za ten návrh. Určitě já s tím takhle souhlasím, myslím, že na tomhle tom se shodneme, na příště to bude dopracováno a mimo jiné do příště budeme vlastně vědět taky, jestli je o čem jednat, protože podle mých informací Trigema v nějakém tom mezičase půjde na hlavní město, na IPR a tyhle všechny orgány a také se může stát, a to jenom teoretizuji, že se na hlavním městě doví, že prostě ta výška, všechny tyhle věci jsou absolutně nereálné, nerealistické a nebude o čem jednat v zásadě a nebude muset ani rozpoutávat nějakou debatu, čili uvidíme také, jakým způsobem to pochodí z hlediska toho odborného stanoviska na hlavním městě, aby bylo vůbec o čem se bavit. Ale jinak si myslím, že se shodneme, že toto bychom vzali na vědomí a do zápisu nechám dát, nebo v zápise by bylo, že pan předseda Bubislut s paní radní Ečekou připraví na příští jednání zastupitelstva návrh způsobu řešení slunečního náměstí, když to řeknu pracovně, a Trigema Tower a jejich zapojení v rámci místní agendy 21 a jejího projednání. Jo? Děkuji, takže takto myslím, že je možné o tom hlasovat. Je tady návrh usnesení od paní zastupitelky Drohové, jestli které zpátky. Dobře, děkuji. Takže takto je navržené usnesení. Děkuji, takže budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti? Zdržel? Pro 32 poprosím do zápisu, že mi asi nefungovalo hlasovací zařízení, takže hlasoval jsem pro. Děkuji, takže návrh byl přijat. Bod číslo 9 je jmenování odpovědného politika pro program městské agendy 21. Vychází to z toho, že na ustavujícím jednání zastupitelstva byla paní radní Čeková Mašálová schválena jako radní pro zejména pro agendu 21. Nicméně v rámci toho postupu je nutné, aby ještě byla zvolena jako odpovědný politik za místní agendu 21, aby to mělo všechny náležitosti tak, jak to má být, proto je tady nabrán tento materiál. Otevírám těm rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Tak.
pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, nebo byl přijat. Děkuji. Dále personální změny ve složení výboru zastupitelstva pro agendu 21. Spíše by se to mělo jmenovat doplnění, protože tím, že v agendě chceme splnit kritéria v kategorii C, tak je třeba, aby v výboru byl zástupce neziskového sektoru a zástupce komerčního sektoru, proto jsou zde navrženi dva další zastupitelé na doplnění tohoto výboru. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Hrdlička, ano. Díky. Chtěl bych se zeptat a možná zároveň upozornit, že podle metodiky místní agendy 21 by potom následně u těch zástupců za tu veřejnou neziskovou a komerční sféru měly být uvedené subjekty. Já bych se chtěl zeptat, za jaký subjekt pan Vejda a paní Křivánková, pan Vejda teda za komerční, jestli jsem dobře pochopil, paní Křivánková za nezisk, za jaký subjekt tam vlastně budou jako zástupci. Tak pan zastupitel Vejda je živnostník, takže tady je napsáno, že je za neziskové, za komerční sektor a paní zastupitelka Křivánková za neziskové organizace, protože se v neziskovém sektoru pohybuje a má v něm zkušenosti, takže to je asi k odpovědi. Pan zastupitel Hrdlička. Já si nepotřebuji o tu odpověď teď pro hlasování, ale jak říkám zároveň upozorňuji, že podle té metodiky, to, co jste vlastně říkal, komerce nezisk, to je, myslím, sektor nazváno, to označení, ale má tam být uveden vlastně na stránkách místní agendy 21 i subjekt, za který tam oni jakoby zastupují. Takže aby bylo i technicky všechno pořádka, mě by to samozřejmě jako zastupitele zajímalo, ale říkám, nepotřebuji tu odpověď teď. Děkuji, nechám odpovědět pana zastupitele. My se to víme a bude to tam doplněno, jako až se to tam bude dávat, tak to bude doplněno. Děkuji, takže bude to dohledatelné, bude to samozřejmě veřejná informace. Pan zastupitel Hrdlička. A ještě možná poslední dotaz. Přemýšlel jsem, když jsem viděl vlastně tu důvodovou zprávu, že tam chybí ty zastupitelé nebo zástupci za ty jednotlivé sektory. A teď já vidím vlastně, že součástí výboru je pracovní skupina, ve které jsou vlastně zástupci za nezisk, veřejnou zprávu, komerci. Jaká je vlastně jako jejich role a jestli z pohledu té místní agendy 21 nestačí, aby tu roli vlastně plnili oni? Protože jsme v kategorii C, tak to je na kategorii D. Ta pracovní skupina je pro kategorii D, ale protože jsme v kategorii C, tak se to musí udělat tímto způsobem. Děkuji, dále mám přihlášeného občana pana Zemana. Poprosím mikrofon. Já bych chtěl podotknout, jeden se týká tý pracovní skupiny, který podle zápisu prakticky nefunguje. Tam se souhlasíte a pokud mám co s tím. Druhá věc, to, že ten výbor agendy 21 má pracovat jako podle přesně ministerstva uzavřeně, to myslíte jako vážně, přece agenda se nemá být otevřená. Děkuji. Agenda je samozřejmě otevřená, ale ten výbor připravuje ta témata a na svých jednáních je samozřejmě to výbor uzavřený. A podle mých informací výbor funguje a pracuje. Dále do rozpravy hlásí se někdo a ta pracovní komise. Personální změny ve složení výborech. Nemám nikoho přihlášeného, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 26, proti 2, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 11 je duplicitní vlastnictví k pozemkům, které jsou zde zmíněny. Jedná se o to, že bylo zjištěno, že na pozemky má právo úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Bylo tam úvod zapsání, čili my budeme vymazáni, následně přejde to na výbor pro zastupování státu. My požádáme prostřednictvím hlavního města úřad pro zastupování státu, aby následně potom zhojení převedl pozemky na městskou část. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, proti a kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Bodem číslo 12 prodej pozemků, které jsou zde zmíněny pracovně, jedná se o pozemky
které jsou pod budovou diakonie, zároveň je tam zahrada. Já musím říci, že je tam sice nesouhlasné stanovisko, já principiálně bych souhlasil s tím, že tato organizace by měla mít nárok, a to říkám svůj subjektivní názor, a i bychom to snad i podpořili hlasováním, že by měli mít možnost získat ty pozemky za těch symbolických podmínek, protože vykonávají bohulibou činnost, s tím, že se chtějí rozšiřovat. Nicméně, když jsme dostali na město Prahu, které nám musí dát k tomu stanovisko, zda by to bylo možné prodat za tu symbolickou cenu, tak jsme dostali informaci, že z hlediska zákona nenaplňují to, aby se dalo souhlasit s tím symbolickým prodejem. Čili tím si myslím, že je vyřešeno, máme na to i právní výklad, takže mohu si jako člověk něco myslet, ale jako řádný hospodář musím tady podpořit ten návrh usnesení, kdy to neschvalujeme. Samozřejmě, pokud by došlo v průběhu času k nějakému posunu, změně nějakého právního stanoviska, posunu v uvažování z hlediska zákona v tomto nebo změně zákona, tak si myslím, že se k tomu můžeme kdykoliv vrátit, ale v tuto chvíli jako řádní hospodáři asi nemůžeme dělat nic jiného. Technicky, do rozpravy je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Možná bych se vás ještě zeptal na rozvedení toho vašeho názoru. Já když jsem se vlastně koukal, tak jak jsem to pochopil, tak my dneska v Jakuny z toho pronajímá ten pozemek za symbolickou korunu a řeč je o tom vlastně ten pozemek prodejme za symbolickou korunu. A určitě se shodneme na té bohulibé činnosti, ale vlastně jsem se chtěl zeptat, co je z vašeho pohledu vlastně jakoby výhoda pro nás, už jakoby pro správce majetku, tak pro městskou část v tom, že by diakonie ten pozemek vlastnila na rozdíl od toho, že ho za vlastně rovněž symbolickou korunu dneska má nájem. Výhoda není vůbec v ničem, spíš naopak, takže ale neumožňuje nám to, my bychom mohli diakonii prodat za tržní, respektive obzájemní cenu ten pozemek. Za korunu nám to nic neumožňuje, ale protože máme dobrou spolupráci a umožňuje nám zákon to pronajímat za symbolickou korunu, tak činíme, ale bohužel nemůžeme diakonii za tu symbolickou cenu podle toho výkladu zákona v tuto chvíli prodat. A můžete si ještě zeptat, proč vlastně diakonie by ten pozemek chtěla? Tak podle mých informací z toho důvodu, že oni se chtějí rozšiřovat v rámci toho svého areálu a své činnosti, no ale žádná banka jim nedá úvěr, protože nejsou vlastníci pozemku. Jsme vlastně v začarovaném kruhu, čili lidsky bychom to za korunu rádi dali, ale nikdo nechceme, aby nás potom odvedl prokurátor. Jo, to prostě tak já neuděláme s tím, neuděláme s tím nic. Pan místo starosta Zemaní. Jako zpracovatel materiál, dobrý den, dámy a pánové. Bych chtěl doplnit, že skutečně z naší strany i doposud je maximální vůle to tak udělat, ale skutečně to zatím v těchto sentencích nejde. Existuje zákon, který jsme se pokusili aplikovat, jednali jsme s diakonií v podstatě asi 2 roky, ale jak náš právní výklad, tak i stanovisko magistrátu, a to jak aktuální, tak i to předcházející, prostě není možno tento zákon aplikovat na v tomto případě. Aspoň ten výklad tak je, a je jedna z toho, že to skutečně zcela nepřijatelné riziko. Jinak z naší strany rozhodně by bylo to tak udělat, protože nás samozřejmě to vlastnictví toho pozemku nějak netěší a v zásadě je to spíš komplikací. Děkuji, vidím tamhle od návrhového výboru, že tam mám nějaký návrh, ano. Já bych prosil pana občana Jakuba Suchl, jestli tady je, jestli by tu. Tak pojďte. Jo, pan ředitel. Dobrý den, takže to je zástupce diakonie, jestli to mohu tak uvést, prosím, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky. Děkuji za příležitost zde vystoupit, ač nejsem občan Prahy 13, ale jsem ředitelem organizace Diakonie Praha, která vlastní budovu a, jak už bylo řečeno, pozemek vlastní městská část. Musím potvrdit slova pana starosty, který tady hovořil, a děkuji za ně, ohledně veřejné prospěšnosti, že nám fandí a že by nám přál. Nevím, jestli teďka, protože mám jenom 3 minuty, tak vás nechci toho zdržovat, nicméně bych rád podpořil to, že opravdu máme poskytujeme veřejně prospěšnou činnost.
Jsme nezisková organizace, to znamená veškeré peníze, které vlastně my si získáme, tak musíme dát zpátky do provozu, nemůžeme tvořit žádný zisk. Takže veškeré investice, které směřují do budovy a do pozemku, tak jsou výhradně ze sponzorských peněz. Naše zařízení, které poskytuje služby osobám s kombinovaným postižením, kromě dalších občanů poskytuje službu až třetině občanům Prahy 13, takže i tady zde vidím přímou souvislost. Takže tolik na obhajbu, proč vlastně za korunu a proč zrovna nám a jestli to prostě nejsou nějaké vyhozené peníze. Druhá věc je ten aspekt, který se dotknul pan starosta, je ten, řekněme, právní. My jsme samozřejmě jednali dlouho, tak tuto obavu vnímám a rozumím tomu, že ten právní výklad je v tomto ohledu striktnější. A odpor majetku nás i vyzval k tomu, abychom jednali s magistrátem a vznesli dotaz, zdali by byli ochotní, pokud Praha 13 schválí tento prodej, jestli by nedošlo k nějakému precedentu ze strany magistrátu a tím ohledem by se nějak vlastně to zamezil tomuto prodeji a tím pádem vlastně by si Praha 13 získala nějaké špatné renomé. Mrzí mě, že se nedostal k vedení radnice informace, které jsem vlastně poskytnul už paní Uramové na jaře tohoto roku. A to, že se sešel radní pro majetek na magistrátu pan Chabr, sešel se pan Márik, což je vedoucí nebo tedy předseda komise pro výboru pro majetek, sešel se s panem Kubelkou a shodli se, že pokud Praha 13 udělá ten první výkop a požádá o stanovisko magistrátu, tak toto stanovisko bude kladné a prodej odsouhlasí. V tomto ohledu nevím, kde došlo ke komunikačnímu šumu, ale můžu to doložit v rámci korespondence a můžete to eventuálně zjistit přímým dotazem například na pana Kubelku nebo na pana Chabra. Takže tolik k tomuto bodu. A do třetice ještě, abych už nezdržoval, my samozřejmě máme vizi potvrzují to s tím úvěrem. Nemůžeme prostě čerpat úvěr, protože banka spolíží na jednu nemovitost. Chceme, aby pozemek a vlastník pozemku a budovy byl jedno, tak jak přikazuje občanský zákoník. A tak vás chci poprosit, přestože stanovisko radních je negativní, stanovisko výboru pro majetek je též negativní, stanovisko kontrolního výboru je též negativní. Zdali byste navzdory tomu ještě nepřehodnotili svůj názor a diakony podpořili. Případně zdali by bylo možné tento bod ještě třeba odložit a ještě o něm jednat. Tolik za mě, děkuji vám předem za jakoukoliv vstřícnost a kdybyste se chtěli podívat, tak vás zítra zvu na naši zahradní slavnost, tradiční ve 3 hodiny odpoledne v prostorách diakonie na pozemku, který patří městské části. A ještě jednou městské části děkuju za to, že nám pronajímá velkoryse tento pozemek dlouhodobě. To nás opravdu netíží, ale tíží nás, že nemůžeme disponovat vzhledem k našemu budoucímu rozvoji, tak abychom mohli nabídnout další kapacity třeba i občanům Prahy 13. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji. Dále paní zastupitelka Drhová. Já děkuji i za tohleto vystoupení, vysvětlení té věci a je to trošku jako zapeklitá situace, kdy na jedné straně chápu to, že fakt je obtížné prodávat pozemky za symbolickou cenu korunu. Na druhou stranu si všichni vážíme té činnosti, která diakonie provádí a spíš bych hledala řešení v tom, jestli opravdu ten základní problém, proč je potřeba, aby vlastně diakonie vlastnila ty pozemky, protože to byla ta otázka, kterou si kladu, proč jako je potřeba, aby je vlastnila, tak na to, aby se rozšiřovala, tak nedosáhne na úvěr, tak jestli městská část nebo město nemůže pomoci nám s tím úvěrem. Prostě v podstatě jde o to zajistit, aby se diakonie mohla rozšiřovat, ale jinak mi přijde, že vlastně nemusí vlastně ty pozemky, jo, chápu, že bych hledala cestu tímto směrem, jo.
protože, jak říkám, taky se mi nechce zvedat teď ruku, že se budou prodávat pozemky za symbolickou cenu korun. Já myslím, že bychom tomu mohli jít napřed a teď to po dohodě s panem místostarostou a těch informací, které zazněly, pak mu ještě dám slovo. Já bych doporučil, že bychom přerušili projednávání tohoto materiálu, protože nic nás netlačí v tuto chvíli. Na základě těchto informací bychom oslovili hlavní město, teď jsme slyšeli, že se sešel pan Máhrik, pan radní Chabr, a explicitně se znovu zeptáme, vážený pane radní, je možné, městská část by se shodla na to prodat za korunu tento pozemek, nebo za ten symbolický, jak to máme udělat a můžeme to udělat. V tu chvíli, protože vlastníkem toho pozemku je stejně hlavní město, my jsme jenom jakýsi správce, takže v tu chvíli vlastně vyčkáme, co nám hlavní město řekne, a pokud budeme mít jasné stanovisko, že to takto můžeme udělat a že to lze, tak nevidím problém, myslím si, napříč tady politickým spektrem, proč to neudělat. Takže v tuto chvíli bych navrhnul toto, tím tu debatu v zásadě nějakým způsobem nemusíme dál rozvěřovat, a na základě těchto informací bychom oslovili hlavní město a na příštím jednání zastupitelstva by byl předložen buď výsledek, ještě nám neodpovědělo hlavní město, anebo nám odpovědělo nijak. No, jestli se můžeme shodnout, ještě poprosím pana místostarostu. Já jenom na doplnění, že rozhodně nešlo o informační šum mezi vedením radnice a mezi odbory, respektive odborem, protože my jsme se o jednání zmíněných pánů radních na magistrátu dozvěděli v zásadě za to soukromě z nějaké zprostředkované korespondence, to znamená, že skutečně nebyl žádné oficiální vyjádření, žádný oficiální výstup, o který bychom se mohli opřít magistrátu. To znamená, já samozřejmě souhlasím s tím, že je možno tento materiál odložit s tím, že pak, když napíšeme explicitní dotaz na to, jakým způsobem nám magistrát doporučí toto učinit, tak pak za jistých okolností, pokud i náš právní nebo naše právní analýza na základě tohoto jejich stanoviska bude konzistentní, tak pak samozřejmě rozhodně z naší strany není jakákoliv vůle toto brzdit nebo neučinit. Tak, děkuji. Ještě mám do rozpravy přihlášeného pana zastupitele Bucalu a pak pana zastupitele Hedličku. Já bych chtěl říct, že možná bych k tomu chtěl přistoupit tak, že se nejdřív budeme bavit o tom, co vlastně diakonie chce a proč jí teda ten stav, kdy pozemek není sjednocen s nemovitostí, která na něm stojí, nevyhovuje, a pak teprve uvažovat o tom, jestli potom by to bylo nějakou stavbu, to mně to je jasný, ale to se dá samozřejmě řešit různě. Není nutné okamžitě ten pozemek prodávat, jde o to pobavit se o tom, jakého cíle chceme dosáhnout a podle toho volit právní řešení. A těmi právními řešení samozřejmě nemusí být prodej pozemku automaticky. Tady v rámci nějakého dialogu městské části s sociálními zařízeními na jejím území se i vyplatí mít vztahy majetkové, a z toho důvodu já bych třeba navrhoval dát jim tam právo stavby od města, od hlavního města, na to se uvěrovat dá. Čili to je prostě jenom jako hypotetický návrh, jenom chci říct, že bychom se neměli bavit primárně o prodeji pozemku, ale o tom, čeho se vlastně chce dosáhnout. I když samozřejmě chápu, že je ovšeobecně žádoucí sjednocovat povrch a pozemek. Nicméně tady, protože se jedná o sociální službu, tak pokračovat dál v nějaké spolupráci mi přijde docela logické. Děkuji. Technicky pan zástupce Zeman. No, já s váma zcela souhlasím. Nicméně my jste o tom museli bavit z toho hlubu, protože tady byla žádost. Jasná žádost o odkup pozemků za nějakých podmínek, čili to, o čem tady hovoříme, je samozřejmě, já se naprosto stotožuji s tím, co jste říkal. Ale jenom jako na to, že jste říkal, že se mnoho nemusí bavit primárně z úhlu pohledu výkupu, respektive sezení toho pozemku prodeje za těch podmínek, který požádáme, právě že musíme, protože to je oficiální žádost, kterou je nutno vyřídit. Pan zastupitel Hrdlička. Krátce doplním, kolega Moncela možná odpověděl částečně na mé otázky nebo komentáře. Má třeba obava pro to, abych mohl hlasovat pro odprodej pozemku za jednu korunu, a možná bych mluvil
i za řadu občanů. Je otázka, jaké garance potom, jsou tady nějaké právní formy, ta městská část vlastně mít bude, že nadále tam zůstane na tom území nebo diakonie. A to je možná něco, co potom pro pana Sukela může být a jako pro druhou smluvní stranu nějaké vodítko k tomu, jak jít k tomu naproti, aby ve finále ta dohoda padla. Vlastně, pardon, já pro rekapitulaci tady zcela mě neobvykle souzníme, protože je to pravda, jedna věc je, že teda od nás bude žádost na magistrát, jestli vůbec nemůžeme, jestli bychom teoreticky to mohli prodat za těch a těch podmínek. Pokud by hlavní město řeklo, že ano, tak jak tady slyším, tak by nás mělo zajímat, aby tam byla jasná garance, že tam bude provozováno to, co diakonie skutečně dělá, studie nějakého případného zastavění, rozšíření a podobně, aby tam nevznikla, teď to neberte mě za slovo, aby tam nevznikla benzínová pumpa nebo něco takového, protože ve chvíli, kdy ten pozemek prodáváme, tak prostě na katastru je to zapsaný, je tam majitel a žádné naše usnesení tady není nad rámec toho zapsaní v katastru. Takže to by byl ten druhý krok, kdy i v případě, že by hlavní město řeklo, že to můžeme nějakým způsobem za symbolickou cenu prodat, tak my budeme určitě taky napříč politickým spektrem chtít vědět a mít jasné garance, že diakonie tam bude vykonávat skutečně tu činnost, kterou vykonává, a že v zásadě, když se dostane do potíží, tak to neprodá nebo něco podobného, ale to už pak rozvíjím dál tu debatu, která určitě by z toho potom vznikla. Čili i to zavnímáváme v rámci toho, že přerušíme toto projednávání a v případě, že by ten materiál sem šel s nějakým kladným stanoviskem hlavního města, tak by tam byly pak ty další vykládací části. Technicky ještě pan zastupitel Zeman. No, já bych doplnil, že uznalosti věci samozřejmě s tou benzínovou pumpou, to byla nadsázka v Delisoli, jako ony, která funguje obecně za to vynikajícím způsobem, tak to bych tak nepodezíval, to tak nemíníme. Naopak jsem vlastně chtěl doplnit, navázat na to, co tady bylo řečeno, že v zásadě za to se nebráníme jako vedení městské části jakékoliv formě převodu toho majetku nebo nepřevodu toho majetku, ale možnosti podpořit rozvoj této z našeho hlediska nenahraditelné aktivity a uděláme maximum pro to, aby tomu tak bylo, ale musíme mít zcela legální rámec. To znamená, pokud a garance, to znamená, pokud tam jsou nějaké pochybnosti, respektive nějaké právní nejasnosti nebo věci, které by nás do budoucna mohly ohrozit z hlediska pozice řádného hospodáře, tak samozřejmě na to nelze přistoupit, nicméně aktivně samozřejmě uděláme všechno pro to, aby bylo možno toto do budoucna realizovat, a to už v jakékoliv formě. Ta forma pouze musí být zcela transparentní, legální a musí mít oporu v zákoně. Děkuji. Ještě je přihlášen jmenovec občan pan Zeman, takže poprosím na mikrofon. Zeptal bych se asi takhle, nepomohlo by diakony, respektive neuspokojil by jí financující banku, kdyby dostala ty pozemky pro nějaké třeba 20 nebo 30 let, teď nevím, jako, ale tady ta možnost by tu zásadně taky mohla být, ale nevím, jaká je situace. Děkuji. Děkuji, takže já v tuto chvíli bych ukončil rozpravu, protože je tady návrh na stažení materiálu od předkladatele, takže v tuto chvíli berme, takže materiál je stažen a na základě toho, co zde bylo řečeno a je v zápise, bude postupováno, to znamená žádost na hlavní město a následně podle výsledků budeme informováni, pokračovali bychom nebo nepokračovali dál v tom procesu. Takže materiál byl stažen, bodem číslo 13 je prodej části pozemku, kde jsou zmíněna čísla, je tam nesouhlasné stanovisko s tím, že ty důvodové zprávy máte, o co se v zásadě jedná. Je tady žádost v historickém centru Studovolek o prodej pozemku stavebního sousedí. Je tam nájemní smlouva, kdy ten nájemce tam má nějaké drobné hospodářské zvířectvo a podobně. Takže my bychom neschválili prodej, zejména z toho důvodu, že se jedná o historickou část, tohle historické jádro v památkové zóně. Zároveň bychom dali v řádné lhůtě výpověď tomu nájemci, který tam má to hospodářské zvířectvo, a neprodleně bychom zpracovali nějaký návrh revitalizace toho území, udělání nebo rozšíření té klidové zóny,
a nějakého parku, samozřejmě s důrazem na zeleň a vlastně to historické část obce, čili toto je ten důvod. Myslím, že tam nikdo není, že by mělo dojít k výpovědi té smlouvy s tím současný nájemce a možná je to tam. Je to tam, takže je to jenom upřesný, že by došlo, za prvé neschválíme prodej, za druhé dáme výpověď tomu, který tam dneska má ty slepice, a za třetí neprodleně budeme realizovat návrh nějakého řešení. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. Děkuji. Další, technicky pan zastupitel Hrdlička, ano. Pan zastupitel Hrdlička, prosím, do zápisu hlasoval pro, ale v tu chvíli mu nefungovalo hlasovací zařízení. Prosím, dodávám do zápisu upravit. Děkuji. Další bodem je vykoupení pozemků v KU Studenky zastavěných stavbami a komunikacemi v majetku městské části Praha 13. Když to trošku zjednoduším, jedná se o to, že z hlavního města jsme v minulosti dostali investiční účelovou dotaci ve výši necelých 74 milionů korun na výkupy pozemků zastavěných stavbami v majetku městské části dle seznamu, který má odbor majetku u sebe. Byli osloveni vlastníci těch pozemků s tím, že někteří nezareagovali, někteří nesouhlasili s tím prodejem za tu cenu, kterou my musíme, podle které musíme jít, a to znamená dle odhadu. A ti, kteří souhlasili, tak jsou zde zmíněni vlastně v té tabulce, kterou máte, a říkám, není jich příliš mnoho, ale to je realita, my nemůžeme samozřejmě nikoho nutit, aby prodal pozemek. V mezičase jsem oslovil hlavní město s tím, zda by nebylo možné rozšířit ty výkupy i na pozemky v zelení, v parku a podobně. Bylo nám odpovězeno kladně, že můžeme, čili my zase vstoupíme do jednání s dalšími vlastníky, zejména v Panské zahradě, v Centrálním parku, zda by byli ochotní za cenovou mapu, respektive odhad, prodat ty pozemky. Takže o tom je tento materiál. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je směna pozemku, čísla, která máte uvedena v usnesení, kdy jsme dostali žádost od vlastníků těch pozemků a žádost o směnu. Kladně bylo doporučeno jak majetkovým výborem, tak radou městské části. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Další materiál, smlouvy budoucí na věcné břemeno, společnost Elko, standardní materiály, které tady budou. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Další materiál, smlouvy budoucí zřízení věcného břemene s T-Mobilem, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Další materiál, uzavření smlouvy budoucí na inženýrské sítě a služebnost. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Další smlouvy budoucí věcné břemeno na optické kabely. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat.
Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro. Děkuji. Dalším bodem úplatné postoupení pohledávek, kde se jedná o postoupení pohledávek jako vzniklých neplacení nájem a služeb a neplacení nákladů na exekuční řízení. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Hrdlička. Ano, máte technicky paní zastupitelka. Dobře, takže pan zastupitel Hrdlička. Díky. Jestli jsem dobře pochopil z materiálu, když tak mě opravte, jedná se vlastně o standardní postup, kterým se tady v minulosti podobné situace řešily. Jestli jsem správně pochopil ten výběr toho, kdy bude pohledávka postoupena za nejvyšší nabídnutou cenu, proběhl obálkou metodou, znamená, jo, klienti poslali nejvyšší nabídky. Chtěl jsem se zeptat, pokud se bude touto obálkovou metodou řešit dále, je možnost být jako opoziční zastupitel u otvírání obálek přítomen, nebo je to otvírání vlastně úplně veřejné a je to jen potom hlídat si, v jakém termínu proběhne? Kolega Zelený. Tak dobrý den, dámy a pánové. Krátce odpovím. Obálky odevírá bytová komise. Takže členové bytové komise jsou přítomní u otvírání obálek. Děkuji. Dále pan zastupitel Musala. Děkuji za slovo. Ten návrh toho usnesení zní, a teď budu citovat, uzavření smlouvy o nájmu bytu číslo 1 od ČHI 2160 Praha 5 s paní Dagmar za postoupení pohledávky za úplatu ve výši 200 000 Kč dle zásad. Čárka, to je za měsíční smluvní nájemné ve výši 78 Kč za metr čtvereční na dobu určitou z jednoho roku s možností obnovení smlouvy vždy na jeden rok za předpokladu řádného plnění povinnosti nájemce. Pokud jste pozorně poslouchali, určitě vás trklo, že ta smlouva bude uplatná za 200 tisíc, čárka, to je za měsíční smluvní nájemné. Já jakoby si myslím, že to je zřejmě nějaký problém ve formulaci a je to chyba, protože správně by mělo být, že ta smlouva bude složená, bude to smlouva kupní, kde vlastně ten nabyvatel přejímá ty pohledávky a vstupuje do postavení dlužníka a zároveň uzavírá nájemní smlouvu. A tady to zní prostě trošičku jinak a já si myslím, že pokud máme hlasovat o takovém usnesení, tak by ten návrh měl znít přesně. A týká se to samozřejmě i toho druhého bytu, tam je to formulováno úplně stejně. Takže znovu kolega Zelený, když já to vím, tak také. Takže opravdu je to tak, že ten člověk zaplatí to postoupení pohledávky, to je peníze, které zaplatí okamžitě a pak platí smluvní nájemy. Já poprosím, když tak paní Uramovou, aby upřesnila teda to budoucí změní toho usnesení, kde nastala ta chyba. To je asi nedorozumění, toto je, to je zásad, znamená, že zásady umožňují pronájem za smluvní nájemné, za standardní nájemné a to konkrétně za to standardní nájemné 78 korun. Jo, proto tam je to, to je možná je to zavádějící, ale prostě postoupená pohledávka je jedna věc, a pak zdle zásad, ta forma pro nájmu, to je za to nájemné 78 korun. Ne třeba za smluvní nájemné, což je taky možnost ze zásad. Možná si nerozumíme v té formulaci a já si myslím, že je to správně. Děkuji ještě technicky a poprosím paní Uramovou, ať se nechá mikrofon, jestli to dotaz bude směřovat k ní pan Mucela technicky. Chtěl jsem do rozpravy. Nicméně tomu rozumím a chápu, jenom prostě je to usnesení, má to právní váhu, mělo by to být formováno prostě lépe příště. No tak já nevím, ale to jsou zásady, které by se osmání zastupitelstvem. To se jmenuje kolega Zelený, prosím. Všechny tyto usnesení jsou v souladu s pravidly, kterými jsme si schválili. Tam se nedělá nic, co by bylo mimo tyhle ty zásady, takže všechno je schválené. Byla tam možnost odkoupení pohledávky, přičemž ten člověk platí normální nájem, který je daný.
Pak jsou tam další možnosti, jak pro ně modlitby, ale to zase týká zrovna těch možností. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Děkuji. Já se na to zkusím podívat ještě z jiného pohledu. Chápu, že tady vlastně se přistoupilo k tomu, že se uvolnily byty, vznikl dluh, umožníme dluh a zároveň to vlastně pronajmeme v rámci nějaké zregulovaných nájemní v podstatě. A chci se optat, protože mě ty byty přijdou vhodné třeba pro nějaký lidi v nouzi, který se odmluvím. Tady, jestli tady, protože já furt vnímám to, že Praha 13 patří mezi městské části, které vlastně mají nedostatek těchto bytů. Jo? A nepochybuju teď prostě, že se lidi dostávají do různých situací a zrovna prostě tento týden jsem se dozvěděla o nějakých jako případech, kdy se rozpadají rodiny, že jo, tedy vždycky nikdo nemá kam jít. A vlastně je otázka, jestli Praha 13 může poskytnout a má dostatek prostor prostě pro tyhle ty případy. A v případě, že ne, tak vlastně mi přijde, že ten dluh není tak vysoký, jako, že bych viděla spíš lepší si rozšiřovat ten fond pro tyhle ty účely. Takže to jenom jsem já velice krátce zareaguju. Je to tak, že městská část v tomto ohledu spolupracuje i s hlavním městem Prahou. Tam prostřednictvím sociálního odboru vybíráme lidi do bytů, kteří budou bydlet v takzvaném sociálním bydlení. Nicméně tady vznikl dluh a já jako řádný hospodář samozřejmě ty peníze chci vrátit v městské části. Takže to je jediný důvod, proč se tyto byty soutěží takto. Ve chvíli, kdy má dluh, tak je soutěžíme tímto způsobem. Znovu technicky paní Drhová, prosím. Doplnění jsem se chtěla teda upřesnit, je tady nějaký přetlak, nebo jestli dokážeme uspokojit ty náhradníky? Jestli to někdo ví, jako, jaká situace je? Samozřejmě máme žádosti o bydlení, nicméně těch je tady celá řada, ale nejsou to takový ty sociálně, teď je potřeba tyto lidi umístit, tam nějaký minimální přetlaky, ale říkám, že to se snažíme uspokojit ve spolupráci s novým městem Prahou. Děkuji, dále pan Nedlička. Chtěl bych se zeptat, ten nájem vlastně, řekněme, regulovaný, je tam nastaven na jeden rok. Má v tuhle chvíli městská část nějaký záměr ohledně výše toho nájemného po tom prvním roce? To je jeden dotaz a druhý. Jestli má městská část, v městské části záměr být následně třeba prodávat osobní vlastnictví? Tahle záležitost je tak, tam se dává nájemní smlouva na jeden rok z toho důvodu, kdyby se ukázalo, že ten nájemník nebude platit, tak my máme mnohem jednodušší pozici v tom ho vypovědět z toho bytu. My když máme na dobu neurčitou, tak se budeme soudit dalších 5-6 let o to, aby vůbec jsme se dostali k bytu a za těch 5-6 let tam vznikne obrovský dlužní nájemní, což se tady v minulosti několikrát stalo. Takže od té doby městská část přistupuje k nájemní smlouvě na jeden rok s automatickou prolongací v případě, že ten člověk normálně platí nájem, tak mu ta smlouva běží dál, nehrozí mu, že ho vyhodíme na ulici. Dále pan Musala. Taky by mi přišlo rozumný, kdyby ta smlouva, protože je formulovaná pravděpodobně z jednostranně ze strany městské části, kdyby byla vlastně přiložena k podkladům zastupitelstva, abych mohl o tom usnesení vlastně informovaně hlasovat. Takže tímhle způsobem vlastně hlasuju pro nějaký venkušek. Je to relativně jednoduchá věc a myslím si, že by to neměl být žádný větší problém. To je jedna věc. Druhá věc je, že potřeba si uvědomit, že 75 korun na metr čtvereční, kolik tam je, je teda nějakých, já nevím, 1500 měsíčně, když to tam se přepočítá na ty metry. Tržní nájem je 340 korun, to je výrazně víc. Jako ten člověk si vlastně za ty 200 tisíc pořídí jednoroční nájemný, no a pak o tom prodloužení už bude zřejmě rozhodovat nevím kdo, zastupitelstvo to nebude. Takže to je věc, kterou tady kolega Hrlička nadnesl, ale opravdu potřeba se bavit, myslím si, že je to na místě, protože ty lidi pak tam můžou s automatickou prolongací být následující roky za opravdu velmi příjemnou částku.
Takže jakou v tomto směru zastáváme politiku a jak to bude pojištěno, to je jedna věc. Druhá věc je, že vlastně je to takovýhle hezký nájemný a hodilo by se právě pro někoho, kdo, já nevím, jo, pro zaměstnance městské části, pro hasiče, pro policajta, pro jako začínajícího nebo pro prostě nějaké sociální příběhy, které tady padlo. A za těch 200 tisíc je to nájemný, ale někdo z takovýhle pozice jakoby nekoupí, že 200 tisíc je velká částka najednou vypláznou, už to je jakoby hodně, jo. Takže mně přijde, že by měl člověk ve vašem postavení uložovat spíš tak, jako řádný hospodář, že bude ten dluh vymáhat. Já nevím, jak ten dluh vzniknul, ale 200 tisíc není až tak moc, aby se to nedalo na klasických srážkách ze mzdy i při minimální mzdě postupně umořit. A naopak ten byt využít pro sociálně prospěšné účely. Takže mi tady taky chybělo nějaké odůvodnění toho, jak ten dluh vznikl, jak tato situace nastala a co městská část podnikala v tom směru, aby nenastala. Děkuju. Tak já velice rychle. Samozřejmě existují zásady o pronájmu obecních bytů na městské části Praha 13. Já vám milé rád tyto zásady zašlu k nastudování. Tam je samozřejmě obsáno i jak podporujeme policisty, úředníky tuto oblast, takže to tam vše je. Tyto možnosti jsou, my občas taky využíváme. Takže já myslím, že v podstatě se snažíme to rozdělit napříč všemi těmi možnostmi, jaké tyto nabízí. Takže k tomu velice krátce na ostatní odpovědi vám odpovíme písemně otázky. Děkuju. Děkuji, já bych ještě dodal k tomu, co se týče těch dluhů, tak to samozřejmě je logicky ten dluh vzniká neplacením a než se povede učinit všechny právní úkony k tomu, aby se mohlo s tím bytem dalším způsobem nakladat, tak ten dluh logicky narůstá. Čili to je, to říkám historicky, jako bývalý člen bytové komise, to v zásadě za to každého napadne, jak tohle to vzniká. Čili tady ze strany městských částí může být maximálně jednání v tom smyslu, že i hned po neplacení toho dluhu začne konat, nicméně při funkci našich orgánů, zejména justičních a podobně, samozřejmě dojde k obrovské prolongaci a tam se promítá ta částka. A ty pohledávky jsou v některých případech zcela nedobytné. A díky tomu, že jsou nedobytné, tak pak se volí ta metoda, respektive ta varianta toho, že městská část dostala ty prostředky na zpátek. To je jenom na vysvětlení, aby v zásadě nedošlo ke škodě. Dále technický plán zase mi dal Pastrňák, prosím. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Jako každý zastupitel, to jsem byl připraven nehovořit, ale teďka musím teda zareagovat. V první řadě mě zarazila poznámka pana Mucali, že by ty byty mohly být pro některé člen zastupitelstva, to snad nemyslel vážně. Že mě slyšet, co říkal. Dobře. A teďko bych rád jako upozornil na to, že ty představy, jaké mají, jsou skutečně jako neuskutečnitelné, neboť ty byty, které jsou součástí jednotlivých bytových družstev, protože to dneska nejsou byty, které to byly celé jako městské části, takže do toho mají co, ty bytové družstva se tu mají vyjádřit. A pro těch zkušenost, které tady máme, tak dost těch bytů, vy jste se rozhodnou jeden vystěhoval, když se přidělejí někomu, tak tam pak jako většinou to jsou ti, kteří jsou v nějaké bytové nouzi a oni v té bytové nouzi zůstávají dál. A neplatí to nájemní, všechno tohle, to no a pak dochází k tomu jako minulý týden, že se ten byt zkrátka i ten nájemní vystěhoval. No, ty bytové družstvosti mají taky problémy, protože se to donese sem a je to tak, jako je, opravdu vy máte docela hezký takový představy, ale to je všechno normálně jenom v době. Děkuji, já bych s dovolením opravil, protože já jsem také slyšel, že pan Mucala neříkal zastupitelům, ale říkal zaměstnancům úřadu, pokud jsem to slyšel správně, takže omlouvám se, ale bude to samozřejmě, je to na nahrávce, takže možná se mýlím i já, ale mám pocit, že jsem slyšel totéž a to není proti ničemu ani nikomu, jenom měl jsem ten pocit také, že říkal toto, protože kdyby to udělal tak, jak
si konstatoval, tak to bych samozřejmě už byl přihlášený já. Tak pardon, ale sám nevím, je to navázám a myslím, že to není vůbec podstatné k meritu věci. Dále pan kolega Zelený ještě k tomuto dotazu. Já jenom taky bych si dovolil opravit tady pana kolegu Pastrňáka, nejsme žádný součástí družstva, družstvo žádný se nevyjadřuje k našim smlouvám, my jsme součástí SVJ, různých, naše byty v našem majetku jsou v SVJčkách a SVJčka se nám samozřejmě nevyjadřují, komu my pronajmeme nebo nepronajmeme byt, je to plně v dikci městí části. Děkuji, dále technicky pan Mucela, jestli trvá na technické, nebo jestli stačilo to moje upřesnění, nebo... Tak já vás poděkuju za to upřesnění a panu Pastrňákovi bych chtěl říct, že jako nejsme fundamentálně ve sporu, jde tady o ten proces, o odůvodnění a transparentnost. Jo, nikdo neříká, že to je to nejlepší, třeba není. Děkuji. Já to zasadil za to také vnímám, že tady se snažíme dopídit toho, jak celá ta věc je. Mám tady potom nějaký návrh modifikace toho návrhu, kde dojde k jasnější formulaci ohledně toho problému, který primárně celá tato diskuze vznikla. Samozřejmě, že spousta věcí je dána historicky usnesení zastupitelstva, zásady a tak dále, které třeba nemusíte vidět, takže se snažíme maximálně nějakým způsobem vysvětlit. Toliko, že s vámi souhlasím skutečně, že nemyslím, že bychom v tomto případě byli v nějakém zásadním sporu. Dále pan zastupitel Vaverka, prosím. Dobrý den. Já mám k tomu bodu takový jaký spíš dotaz, nebo mě trochu překvapilo, že tady, já jenom to podotknu, že nemám to zkušení, jak v jakém by jsou stavu, ale vlastně tady dochází k spojení postupení pohledávky za nejvyšší nabídnutou cenu, která je vlastně v řádu 100 tisíců, ale k tomu potom, že je spojen nájemní smlouva za výrazně zvýhodněnou cenu, která vlastně současně tržní nájemné, což bylo 300 korun na metr čtvereční. A teď to spojení přijde jako zvláštní, jako spojit nějakou dražbu pohledávky za 100 tisíce a potom tomu nabídnout takový nájemné, které je silně pod tržní hodnotou, což teď mi přijde jako dost nelogická bytová politika městské části. Tak já zase velice krátce se vyjádřím, samozřejmě to nájemné v souladu s našimi zásadami, tak jak je schválila rada městské části Praha 13. Dále pan zastupitel Hrdlička, prosím. Díky za slovo. Já bych se vrátil k tomu úplně prvnímu poslednímu dotazu, který tady v té rozpravě byl. Dovolím si pohled. My často, když tady jako Zelení a Piráti mluvíme o transparenci, často je nám vraceno zpátky, že vlastně ta transparence, že už to vlastně funguje, všechny informace jsou dostupné, všechno je transparentní. Já si myslím, že by i vlastně vám jako vedení městské části pomohlo v tomto případě, kdyby, a teď se bavíme o těch obálkách, otvírání obálek, pokud už zůstaneme u té obálkové metody, nepůjdeme jinou cestou, to otvírání bylo opravdu veřejné, nebo alespoň za účasti všech zástupců zvolených stran, protože příběhy některé, které já jsem slyšel od voličů, co se týče historického přidělování bytů, samozřejmě nemusí se vůbec zakládat na pravdě, ale pokud to tady funguje v takovém režimu, že vlastně v bytové komisi sedí tři lidé a nikdo vlastně jako nevidí, jakým způsobem toto losování probíhá, tak to určitě jako nepomáhá ani vám, ani tomu celkovému prostředí té transparence. Takže já bych se závěrem znovu zeptal, jestli přítomný člen bytové komise, což jste vy, pane Zelený, což je paní Kvapilová, pak pan Matýsek, který tady rezignoval, jestli z vašeho pohledu je možné na příští akci podobného typu, abych se já nebo někdo jiný z našeho zastupitelského klubu zúčastnil v rámci komise jako host otvírání obálek a pokud ne, tak bych se chtěl zeptat na důvod, proč by to tak nemohlo být. Děkuji. Takže pan kolega Zelený, prosím. Já samozřejmě nemám problém s tím, aby se bytová komise rozšířila, já se o tom pobavím v rámci koalice, nicméně chci ujistit všechny, že rozhodně neprobíhá žádná osovačka nebo něco jiného na městské části, nebyl jediný problém s tímto, takže já se nechci nechat zavřít, to je to nejdůležitější.
Já bych ještě k tomuhle tomu doplnil, ten systém samozřejmě je, myslím, řádně nastaven, ty obálky jdou přes podatel, to znamená, mají razítko, jsou nějakým způsobem zaevidovány a na základě toho samozřejmě v zásadě nemůže dojít manipulace. Pokud někdo tuto pomluvu šíří, nebo, a to neříkám, že vy jste říkal, že jste to zaslechla, že to samozřejmě není ověřitelné nebo ověřené. Já bych se mimo jiné třeba jako bývalý člen bytové komise velmi ohradil, skutečně, když se na kvóru 4 lidí každého z jiné politické strany a k tomu úředníka otevírají řádně zaevidované obálky, tak já si vlastně něco podobného neumím představit, ale to už je asi věc fantazie a věc pomluvy a vyvracet pomluvu asi smysl nemá. A jak říkám, v té pomluvy jste se nedopouštěli, jsem konstatuje, se to zase, což samozřejmě nevylučuju, protože lidé zkrátka v případě toho, že, a to zejména ti, kteří byli neúspěšní v té obálkové metodě, tak pochopitelně potom jsou schopni hovořit v zásadě o čemkoliv, jen proto, aby pošpinili ten příslušný orgán. Takže nic dále, pan zastupitel Vaverka tady, prosím. Tak ještě bych měl, prosím, vlastně já nechci rozporovat to, že by nebylo postupováno podle pravidel rady městské části, které by schválili, ale tady vlastně v tomhle, tak je to v jednom případě postupováno, mě spíš napadá, jestli by nebylo věci tyto pravidla přehodnotit nebo nějak aktualizovat, protože ten stav, že nabízíme výrazně nízké nájemné za nejvyšší odstoupení pohledávky mi přijde jako zvláštní. Takže jestli by nebylo jako na místě ty pravidla, co jsou, ty ta schválení, nějakým způsobem přehodnotit. Děkuji. No ono, v tom jsme si pak trochu vyprotně řečili, protože na jednu stranu samozřejmě my chceme také, aby měli možnost se přihlásit ti, kteří jsou třeba i sociálně slabí. Takže kdybychom dali nějaké nejnižší nájemné, které bude poměrně vysoké, tak by to musí dělat pouze určitá skupina lidí. Proto je to tak, že je to prostě dáno nejvyššímu nabídnutému nájemnému bez omezení toho, té výše z hlediska té spodní hranice. Takže znovu technicky pan zastupitel Vaverka. Jenom pro krátce, jak mi tady přijde, že tím, že to pomíníme tou nejvyšší sumu za osobní pohledávky, tak tím ty sociálně slabé vložíme, takže netuším, ale jako mi přijde, že sociálně slabý člověk se může dovolit zaplatit skoro 300 tisíc na ruku. No, to samozřejmě my víme, nicméně my jako řádný hospodář vidíme, ta škoda, jaký musíme něčím saturovat. To znamená, že ta saturace té škody je právě tím primárním složením té částky. A čím je tam to prodlení těch úřadů, teď mám na mysli jména justici, tím nám ta škoda bez našeho zavinění vzniká vyšší a na to konto my to vypisujeme tak, abychom saturovali tuto škodu. To přece zní logické, to přece logické. Kdybychom to dělali podle vaší metodou, tak tu škodu v podstatě nedostaneme nikdy, protože se může stát, že ten, který to vysoutěžil, se dopustí něčeho podobného jako ten před ním a v zásadě to povedeme pořád za sebou. A bude tady vznikat škoda. V případě toho, že bychom takovýhle případ měli výsledek, tak ta škoda už bude relativně vysoká. Čili ten princip je o tom, že my potřebujeme saturovat tu škodu, která vznikla nikoli z našeho zavinění, ale zejména z podlení úřadu, respektive z hlediska nedbalosti nájemníka o tom nekonání justice, respektive pomalého konání justice. To už teda ten, když jsi ještě chtěl pan kolega. Já jenom opět velice krátce rozhledem počtu bytů, které je vlastně městská část Praha 13, má v majetku. Tento materiál je tady, tuším, po třech letech. Už se to nestává, že by někdo neplatil. Lidi vědí, že v případě, že nebudou platit nájem, takže je to velice rychlý a pak v podstatě musí ten byt vyklidit a samozřejmě tu pohledávku za nimi budeme vymáhat. Nicméně toto je opravdu o tom, že ta pohledávka je nevymahatelná. Ty lidi nic nemají, není si na nich co vzít, takže já se s nima můžu soudit, tím bude vznikat ten dluh samozřejmě, protože budou právní náklady, k tomu přičteny je spousty věcí. Takhle já chráním městskou část tím, že tento problém v podstatě prodáme pohledávku, ať si ji vymáhá ten, kdo ji koupí. Na to má plné právo. Děkuji. Děkuji ještě technicky, pan Vaverka. Já bych tomu, co jste
Zítra s vámi souhlasím, ale je to jenom ta první část. Vždycky souhlasím, že to jako dostatky není nespátky. To z pohledu zájemného zpráce dává smysl, ale to nedává smysl k tomu připojit nájemní smlouvu, která je za výrazně snížené nájemné oproti tržní hodnotě. Tady to dobře spojený, mě moc nedo. Já chci znovu říct, že o žádné snížené nájemné nejde. Jde o nájemné, které je v souladu s zásadami a je schválené městskou částí a radou městské části Praha 13. Žádné snížené nájemné se tady nekoná. Děkuji, paní Sobelka Drhová. Tak já podpořím Jakuba Vaverku v tom, že všichni asi zaznamenáváme, že bytová prostě situace se mění měsíc od měsíce. A jestli, nevím, kdy ty zásady byly prostě schválené, ale když se podíváme, tak prostě nájmy v Praze enormně rostou. Takže kdyby jako ty zásady, čistě hypoteticky, protože já nevím, kdy byly schválené, jestli byly schválené před 2 lety, tak vlastně dneska to, ta hranice, která tam byla a která možná před 2 lety byla v místě obvyklá, tak dneska není. Dneska je to prostě pod tržní cenou. Takže já jako chápu kolegy, že bychom měli jít vlastně 2 cestama. Buď to si říct, že na tom chceme vydělat, pak teda bych jako vlastně obálková metoda, ale do té obálkové metody by klidně mohli teda soutěžit i o cenu toho nájmu. Tak se totiž na některých městských částech stává. A nebo pak si říct, že vlastně chceme jít jako vlastně cestou uspokojit prostě potřebu, protože opravdu to je dneska pro řadu lidí, a to nemluvíme o sociálně slabých, prostě tady byly zmíněny některé profese, mladí lidé, prostě městská část prostě by měla asi mít i byty v režimu nějakého podporovaného bydlení, a říkám, nemusí být to sociální případy, kdy tam může být toto, jako toto nájemné, které bylo v místě obvyklé před 2 lety, ale dneska je potržení cenou. A tady vlastně kolegové upozorňují na to, že to je mix, jo? Že jako na jednu stranu jdeme tou tržní, ale zároveň k tomu dáváme to dneska zvýhodněné nájemné. Takže tohle já jako chápu, a kdyby ta diskuze vyústila v to podívat se znova na ty zásady a na to, jaká je vlastně dneska situace v bydlení a i s tím, jaké potřeby městská část má, tak třeba tam zapracovat tyhle ty paradigmy. Takže já ještě jednou v krátkosti odpovím. Ono, kdybyste si přečetli zásady o pronájmu bytu a nebytový prostor na městské části, které visí na internetu, tak si tuhle celou diskuzi zkrátíme. V těch zásadách je v podstatě napsáno, že v případě, že za bytem jde dluh, tak já jako osoba, která to má na starosti, musím vypsat soutěž, ve který se prodává pohledávka, nejvyšší nabídka bere a je to za regulovaný nájem. Pak máme další možnost, v případě, že není dluh, tak soutěžíme jenom nájem. Kdo dá nejvyšší nájem? Pak je tam další možnost, to jsou policisti a tak dále, úředníci, veřejně prospěšný činnost, takže to je další možnost, jak můžeme pronajmout. A pak tam je samozřejmě sociální oblast, kterou taky uplatňujeme. Všechno to tam je popsané. Já přehodnotím nájemný, ale v tuto chvíli upozorňuji, že ve chvíli, kdy přehodnotím minimální nájemný, tak si na to ty sociální potřeby už vůbec nešáhnou. Protože to minimální nájemný tam máme kvůli tomu, aby si na to vůbec ty sociální potřeby mohli šáhnout. Ve chvíli, kdy zvednu tohleto nájemný, tak si na to ty sociálně slabí už nešáhnou, protože je to minimální nájemný. Tak to je ten uzavřený kruh. A já jenom doplním, a když to uděláme obráceně a nebudeme tam dávat tu výši, té nejvyšší pohledávky, tak zase nebudeme saturovat ten dluh. Je to skutečně začarovaný kruh. Pan zastupitel Drábek, prosím. Dobrý den, já v podstatě jsem měl vyjádřit sociálně ekonomickým aspektům tohoto problému, protože ten už radnice poměrně jasně definovala a vysvětlila. V podstatě bych se tady jenom připojil k návrhu, respektive k připojitce pana místa starosty Zeleného, že nemá problém s rozšířením bytové komise. My jako klub s tímto rozšířením taky nemáme problém. Děkuji. Dobře, dále pan zastupitel Mucala.
Pane Zelený, jak víte, že ty pohledávky jsou nedobytné, když jste před minulým vstupu řekl, že je ani nevymáháte? Vy jste řekl podmiňovací způsob, já bych je mohl vymáhat, ale přijde mi lepší je prodat následujícímu nájemci. To, jako, to není péče žádného hospodáře. A jestli to máte v těch zásadách, no tak jsou chybný. To, v tom případě jsou ty zásady potřeba změnit, protože vy musíte nejdřív zjistit, zda ty pohledávky jsou dobytné. Musíte k tomu udělat nějaké kroky. Takže jestliže prostě je to takhle a vy je nevymáháte, protože správný postup je vymáhat. Vymáhat a dávat dál za snížený nájemní lidem, kteří to zaslouží. Pak bychom tady neřešili to, že se musí překupovat pohledávky. Protože pan Zeman říká, oni si na to ani nešáhnou. No já nevím, jestli si na to šáhnou, to by si asi museli vzít spotřební úvěr 200 tisíc, aby mohli si šáhnout na to snížení nájmu. To asi ne. Takže mě to nevíte, že to je dobrý řešení. A odpověďte mi prosím, jestli jste je teda vymáhal a jestli jste zjistil, že jsou nedobytné. Děkuji. Samozřejmě jsme tyto pohledávky vymáhali, dále vysvětlí ještě pan doktor, pan magister Prošek. Dobrý den, prosím vás, pěkně tyhle ty pohledávky jsou samozřejmě vždy prvotně vymáhány exekučně a na návrh exekutora, který provede soupis toho majetku toho povinného, je potom přikročeno buď to odepsání takové pohledávky, anebo je druhá možnost zavřet pokladu, že nějakým způsobem prodejná, tak postoupit. No. Děkuji, myslím, že pak na ní vysvědění princip. Nerozumím tomu, proč tohle tu někdo nechápe. Já bych jenom opravil, jste předtím citoval, že jste řekl pan Zeman, jo? To znamená, hovořil jste s paní kolegou Zeleně, že spletl jste se v jednom místě, jste řekl, že já jsem nic neříkal, takže aspoň ne v tom místě, ve kterém jste hovořil před chvílí, ale to je technická věc, co jsem měl závět. Pan zastupitel Mašek, prosím. Dobrý den. Já si musím navázat na to, co řekl pan ministr Zelený. Já s tím naprosto souhlasím, co říkal, poněvadž já chci jenom se ohradit ohledně toho nájemu ve výši 70% korun 0,5 arýřů. To bylo kdysi dávno souhlaseno radou a jsem, pokud já vím, a byl jsem za to osobně rád, protože to vytváří dobré podmínky pro sociálně slabý a hlavně můžu mluvit za naše klienty ve středisku sociálních služeb, protože všichni jdou podle toho režimu. A jsou teda ubytovatelní a jsou teda, je to teda pro ně použitelné i z hlediska těch obecních bytů, které teda případně užívají. Pokud by jsme tento nájem zvýšili, tak bychom vlastně šli i proti ubytovaným těm seniorům, kteří dneska byli Lukáši. To prosím mějte na paměti. Děkuji, dále pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo, hezký den. Chtěl bych vám, pane místostarosto Zelený, vy jste zároveň mluvil o sociálních bytech a zároveň s tím ale prodáváte tu pohledávku, která je za 200 tisíc. A jako člověk, ten dle mého názoru, nebo předpokládám, váš názor bude v tom srovnatelný, potřebuje nějaké sociální bydlení, nějaké levnější nájemné, tak asi nedosáhne na to, aby vám dal 200 tisíc na ruku, když to mi řeknu. A potom tedy měl to snížené nájemné. A zároveň jste tady mluvil, že nejsou, předtím se ještě konstatovali, nejsme, vy opravdu jste se tam jako neschod v těch jednotlivých výrobcích. Protože to nájemné je 78,5 Kč na metr čtvereční. A podle realitní bylu, které jsem schledl teď během té bylky, se v okolí zde pohybuje poměrně o 390 Kč na metr čtvereční. Technicky pan zastupitel Pastrňák. Nepodám žádost o ukončení tohoto bodu. Já jenom bych rád upozornil, že pan Zelený tady žádný pohledávky neprodává. No, těch 200 tisíc to nabíjí zájemce. Tak to nezaujíte to jako nezaujíte, že tu něco prodává. Nikdo tu nic neprodává. To je normálně, řádně, bovalkou, nabídnutá cena o postoupení pohledávky. Aha. Jestli tomu rozumíte. To není prvej. Děkuji. Děkuji. Díky, dále jsem na sobě Averka.
Mně přijde, že tady v té debatě dochází k nějakému zásadnímu nepochopení, ale nevím, si to budu spíš schválně hrané nepochopení, protože jako tady se teďka stále začíná zmiňovat jako z těch 1008 korun je jakoby pro sociálně slabé případy, ale kdyby tady v tom počíme nemluvíme o pronájmu pro sociálně slabé případy. Takže mi to jako nenahodem to, že by se mělo zvýšit nájem ne sociálně slabým, ale to, co právě nás zarazilo, je, že podstupuje nájemné za nejvyšší nabídku od toho pohledávky za nájemné pro sociálně slabé. Teď to stojí, mi přijde, že je opravdu počkové. Takže pokud to nabízíme nejvyšší nabídce a pak má cenu tady operovat s tržní cenou a ne se zvýhodněnou. A nebo když chceme dát sociálně slabým, tak my můžeme u toho chtít, aby zaplatili na začátku 100 tisíce. Děkuji. Tady se s váma smluvím a souhlasím v tom, že tady vzhledy k zásadnímu nepochopení. A vůbec mě to nepřekvapuje. A dokonce zcela logické, že na základě toho zastupitelstva například hlavního města Prahy pod managementem, respektive jako zvedení vaší politické nebo vašeho politického skupiny, která má dva dny, dále paní zastupitelka Trhová. Děkuji. Za možnost ještě upřední teda se k tomu vyjádřit a vlastně reagovat na poslanečka, protože bych byla nerada, aby výsledek té debaty byl, že my tady jako ohrožujeme za zvýšení prostě nájmu pro sociálně slabé. My naopak říkáme, že je potřeba tady rozdělit a jestli to v těch zásadách není, tak by bylo dobré se i na základě opravdu úplně změny jako bytové situace na bytovém trhu podívat znovu na ty zásady a připravit tam dva režimy, protože tady se připravuju k tomu, co říká Jakub, je to smíchání dvou různých vlastně jako cílů. Pokud chceme na těch bytech jaksi vydělat, tak by to mělo být tržní nájemný a měli by soutěžit i o ten nájem. Pokud to chceme dát někomu za regulovanou cenu, tak to dávejme těm, kteří to potřebují, nebo je městská část potřebuje, učitelé, já nevím, co jsme tady říkali. Takže tady konkrétně u tohohle z toho tisku máme ty, to je smíchaný, ale znova bych chtěla zdůrazně jako říct, aby se tady jako nešířilo to, že nám jde o to zvyšovat jako regulované nájmy, aby se dostali do problémů seniori a ty, kteří prostě jsou sociálně slabí a nemají na tržní nájem. Když jsem zrovna v zásadě ohradil proti tomu, že městská část na těchto bytech chce vydělat. Městská část podle nutně potřebuje saturovat tu částku, která vznikla na základě dluhu, který nebyl zaviněn ze strany městské části. Čili to není o tom, že městská část by na tomto chtěla vydělat. Samozřejmě, že nechtěl jsem do této diskuze jí vstoupit, ale nejde jinak, protože to nepochopení právě spočívá v tom, že v zásadě za to nám jde asi všem o to též. Jinými slovy, nemáme zapotřebí našeho občany zatěžovat nějakým neúnosným nájemným, ale existuje nějaká logická cesta, jak toto zkombinovat. Vy máte jiný názor, jak to udělat, což je samozřejmě vaše logické nezadatelné právo. My jako vedení městské části i historicky v podstatě se tady napříč koalicí shodla při předchozím zastupitelstvu se shodla koalice na strategii, kterou zvolila samozřejmě. Asi není možno do budoucna vyloučit nějaké modifikace, to samozřejmě my jsme připraveni reagovat pružně na stále situace, nicméně toto je poprvé, kdy se na něčím podobným strhla taková diskuze, jak říkal kolega, za takovýhle materiály tady po třech letech, a vzhledem k tomu, že máme 85 bytů, které by teoreticky mohly se dostat do podobné situace, kde by mohla podobná situace vzniknout, tak velmi doufám, že se to dalších 18 let nestane a to už mě potom asi budeme se zajímat. Dále pak to by daleko Koudelka. Dobrý den, já jsem jenom chtěl říct k těm věcem, které tady předtím padly, že mám před sebou vlastně ty zásady postupu pro nájmu bytu z toho polnitelních zdrojů městské části Praha 13. A tam je konkrétně uveden minimální měsíční smluvní nájemné stanovenou částkou 78 korun 0,5 za metr čtvereční pro všechny varianty pro nájmu. To znamená všechny ty varianty, které jsou tam vyjmenované v tom dokumentu. Konkrétní výši u jednotlivých pronájmů navrhne bytová komise. To znamená, že i v případě toho, že bychom u těchto bytů, který se
pronajímají kdykoliv lidem z nějakého důvodu, který chce městská část někoho podporovat, ale který chce dosáhnout tady na toho dluhu a nadále pronajímat, tak je možnost tam tu částku navýšit už v tuhle chvíli v souhodu s těmi současnými zásadami. Děkuji. Já jsem nezaznamenal žádný hlasovatelný návrh této věci. Jestli se nemýlím, není tomu tak. Sám bych měl tady úpravu, kterou přinesla paní vedoucí odboru na základě té první připomínky, která ta diskuse vůbec vznikla. To jest, vemte si před sebou, prosím, usnesení tak, jak ho máte, kde bychom udělali za částku 200 000 v prvním odstavci, kdy bylo vepsáno za postoupení pohledávky za úplatu ve výši 200 000 KČ dle zásad a dále za měsíční smluvní nájemné ve výši 78 a tak dále. Jestli mi rozumíte, čímž jakoby upravujeme tu nečitelnost nebo takovéto nepochopení, které na začátku vlastně vzniklo. Aby bylo jasno, jakým způsobem jsou ty složky složeny. Myslím, že s tím asi lze souhlasit, ne, respektive, že reaguje na to, co tady bylo řečeno jako poprvé, že tady je nějaká nejasnost v diferenci těch dvou částek. Jestli se s tím předkladatel stotožňuje, pan magister Prošek ještě možná k tomu nějakou připomínku? Je to administrativní chyba, takže bude opravena administrativní chyba, vzhledem k tomu, že materiál prošel radou, tak teď nemůžeme upravovat tuto technikály, ale upravíme ji jako chybu. Děkuju. Takže dále se nikdo nehlásí, nechám hlasovat o tomto materiálu, takže kde je pro technická, je pravda, že zatím jsme nenačetli ten hlasovatelný návrh, ale ta diskuse směřovala k tomu vlastně hlasovat o předložení revize nebo aktualizace zásad prostě pro přidělování bytů, aby to bylo v nějakém, aby v reakci vlastně na změny toho, jak jsem říkala, situace na trhu s byty, nájmy obvyklých a myslím si, že by bylo dobré více v těch zásadách rozdělit ten režim podporovaných bytů a ten tržní přístup. Takže já přebírám vedení, chtěl bych říct, jestli umíme všichni číst, že materiál číslo 20 se jmenuje úplatné postoupení pohledávek, nikde tam nevidím nic o revizi bytové politiky a podobně. Čili já se domnívám, že v tuto chvíli můžeme hlasovat pouze o takto navrženém usnesení, jak byl. Já doporučuji, aby případně se váš klub obrátil na bytovou komisi, aby případně, nebo na radu, aby případně připravili nějakou revizi, ale tento materiál se jmenuje a byl standardně zařazen na zastupitelstvo městské části jako úplatné postoupení pohledávek, kde máme dva, tuším, byty. Pokud je tam nějaký návrh na snížení ceny toho, té pohledávky nebo jinou úpravu, to samozřejmě možné je, ale v tomto bodě si myslím, že není možné zadávat a revidovat bytovou politiku městské části. Tak, děkuji, končím rozpravu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bod 21 je změna názvu mateřských škol. Tak, jak vzešlo z jednání mezi jednotlivými ředitelkami a rodiči dětí, je tady tento návrh, který si myslím, že je smysluplný a vzešel od jednotlivých školek a rodičů a dětí, které tam chodí. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 22 jsou nové stavby v areálu mateřské školky Vlachova, respektive Večerníček, kde došlo k vybudování nového hřiště plus mnohoviště a je třeba toto předat do majetku. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, zdržel se jeden. Dalším bodem je případy projednané v komisi škodní a komisi pro likvidaci majetku. Jedná se o zmíněné záležitosti, které zlikvidoval pan zastupitel Bobisu. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Pan zastupitel Mašek. Já opět musím oznámit možnosti zájmu, protože je tam naše organizace. Děkuji. Děkuji. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je bod číslo 24. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13, který předkládá kontrolní výbor, kde vidíte úkoly splněné, zároveň úkoly nesplněné, včetně zdůvodnění. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Hrdlička, ano. Díky, já bych měl dotaz, jeden z úkolů se týká podpisu, předání předávacího protokolu TSK. Myslím, že je to u vás, pane Zemané. Nevím, jestli si jistý, teď on je jeden z těch úkolů. Podle mě se jedná o parkoviště Jánské Otáhne, se to od roku 2013. Teď se asi jako někdo chytne, z vás to řeší. Protože ten předávací protokol není součástí, asi nemusel být jako součástí toho návrhu usnesení, který bude ve zprávě, ale jenom tak ve stručnosti, jestli byste mi mohli říct, co tam jakoby je ten problém, nebo v jakém je to stavu po těch letech. Jo, chápu, že asi parkoviště na Ohradě, ale zajímalo by mě, neříkám, že spíš jak já to čtu, tak nechceme převzít, protože jsem tam pořád nějaké věci, pro které nechceme, a zajímalo by mě vlastně, jaký velký je ten problém a v čem případě ten problém je. Děkuji. Víme, o co jde, odpovíme detailně písemně, bylo informace i ve stopu, v zásadě o to, že část toho smlouvu začala ujíždět a teď se řeší, kdo za to ujíždění může. Jestli za to může kaverna a kavernu, jestli má pod sebou PVSK, PVKčko, ty to zase samozřejmě nechtějí nechat hození na sobě, takže teď se řeší vlastně, jakoby, kdo je zodpovědný za to, že to bylo a jakým způsobem se to bude řešit. Jo, ale detailně odpovíme písemně. Děkuji. K bodu číslo 24 ještě paní zastupitelka Drhová. Tak já vlastně jsem měla taky poznámku k tomhle úkolu, který se týká vlastně reakce na fórum myslím agendy, která ukládá nějaké úkoly jak panu starostovi, místostarostovi Zelenému, tak panu místostarostovi Zemanovi. A vlastně k obou těch odůvodnění mi nepřijde, že by ten problém byl vyřešen. Tedy, že by se dalo říct, že ten úkol je splněn. No. Že to je nějaké prostě průběžné, nebo co se týče teď, co jsme řešili Velkou Ohradu, tak to je v řešení. Jo. Něco se děje, ale nedá se říct, že to je vyřešeno. A co se týče toho úkolu, který byl vlastně stanoven pro pana místostarostu Zemana, tak já se přiznám, že jsem vlastně vůbec z toho vysvětlení, pokud bych neměla jít jako do dalších materiálů, nepochopila, o co se jde jedná. Jako v podstatě tam je, že dal vydány instrukce nějakým jaksi pověřeným účastníkům a tím je to vyřešeno, ale to se nechci vystát. Takhle, proto se to jmenuje nesplněné úkoly. To není vyřešeno. Takže já myslím, že je to vyřešeno. Děkuji za slovo. Já jsem si tam pročítal zprávu nebo respektive zápis o činnosti kontrolního výboru. A kvituju, že tady funguje, nicméně jeho kontrolní činnost může být i rozsáhlejší. O tom jsme tady už v minulosti vedli debatu a v souvislosti s tím, že naši zastupitelé chtěli publikovat
nějaké články v místním periodiku se ke mně doneslo, že si městská část nechávala zpracovat externí právní stanoviska, což je věc opakovaná a jak víme i z veřejných sdělovacích prostředků, často jednotlivé organizační složky státu nebo veřejné instituce si nechávají zpracovávat právní stanoviska a externí právní služby. Často se nakonec ukáže, že tyto služby nebyly nutné, respektive že byly předražené a podobně. A proto navrhuji a dal jsem tam návrh usnesení, které se týká právě činnosti kontrolního výboru, aby zastupitelstvo pověřilo kontrolní výbor pro všechny případy, aby prověřil zákonnost těchto právních stanovisek a externích služeb. Děkuji, to je hlasovatelný návrh. Chtěl bych jenom upozornit, že kontrolní působnost kontrolního výboru je striktně dáno zákonem a jedná se zejména o kontrolu usnesení ohledně zákonnosti procesu a postupu. Na to jsou jiné orgány, ale budíž samozřejmě můžeme o vašem návrhu hlasovat. Paní zastupitelka Drhová, technicky. Já se chci ještě vyjádřit, potlesk byl pěkný, vaše reakce taky, nicméně já teď koukám do toho tisku. A vlastně ta usnesení, o kterých jsem mluvila, tak jsou, já je mám v části splněné úkoly. Takže jako vlastně nevím, tak buď je to teda zpracované tak, že je to pro mě matoucí, já mám část A a část B. Část A jsou splněné úkoly a tam mám ty věci, o kterých jsem mluvila na stránce 5, prostě úkol zastupitelstva 02/2018. A já jsem říkala, že bych je spíš přesunula do těch nesplněných úkolů. Takže vlastně v tom si myslím, že jsme si asi nějaké porozuměli. Nerozuměli jsme si, omlouvám se za to, bylo to z mé strany pochopení, protože jsem se domníval, že se jedná o to parkoviště ujíždící svah a ne úkoly týkající se agendy 21, kde výstavba nových parkovacích míst v záboru zeleně na Velké ohradě a dále prověřit problematiku okruhu a navrhnout konkrétní opatření, kde se tedy domnívám, že navrhované opatření spočívá v dalším důkladném rozpracování priorit stanovených agendů. Tam asi si myslím, že to bylo splněno, nicméně může se kontrolní výbor na to ještě podívat a detailně zhodnotit, jestli skutečně ten úkol splněný je nebo ne. Tam za to nedorozumění se omlouvám. Takže k bodu 24 máme návrh doplnění usnesení, jestli jsem to správně zaznamenal. Takže poprosím, tímto ukončuji rozpravu, budeme hlasovat o nejdříve o protinávrhu nebo návrhu, který zde je předložen na formuláři, poprosím předsedu návrhového výboru. Takže pan Václav Kucala má tento návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha 13 ukládá kontrolnímu výboru prověřit zákonnost externích právních služeb poskytnutých městské části za posledních 5 let. Děkuji, takže je to hlasovatelné, budeme hlasovat. Zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 11, proti 3, zdrželo se 19, návrh nebyl přijat. Ano, paní zastupitelka Skopalíková. Paní zastupitelka Skopalíková hlásí, že došlo k chybě a že hlasovala proti návrhu. Děkuji, takže prosím do zápisu. Dalším, teď budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Tady byl pan předseda neuvolněný za 2000 korun. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 25, nikdo proti, zdrželo se 8. Další bod na programu je bod dotazy a interpelace, který tímto otevírám. Paní zastupitelka Drhová, ano.
Tak já mám připravené dvě písemné interpelace. Ta první se týká přípravy strategie Smart Praha 13, nebo něco v tom smyslu, protože vlastně Smart strategie Prahy 13, kdy já jsem se vlastně snažila upídit vzhledem k tomu, že vlastně městská část byla úspěšná při výzvě z toho operačního programu zaměstnanost na přípravu strategie, strategický plán rozvoje městské části Praha 13. Byla vypsaná nová výzva, tak jsem se jako vlastně snažila dopídit, jestli městská část něco připravuje. Musím říct, že vlastně my zaměstnanci, konkrétně panem Pardubickým, bylo řečeno, že se nic nepřipravuje, ale potom jsem se dozvěděla, že se vlastně něco snad připravuje. Takže jsem taková jako trošku na váškách, jak to je. A chtěla jsem proto mít nějakou jako informaci, jestli se připravuje, co je jejím obsahem a jestli se můžeme teda s tím návrhem seznámit. Čili pokud se připravuje, tak jestli by nám mohla být nějak poskytnuta. Já jenom zareaguji, takže samozřejmě budou odpovězené písemně na tento dotaz. A ta druhý dotaz se týká, co se konkrétně na místostavců Zeleného, a sice co se konkrétně připravuje pro řešení dopravní situace na Velké Ohradě. Víme opakovaně, si říkáme, že ta situace je tristní, ale jako vlastně pořád vždycky dostáváme nějaké jaksi obecné informace, čili mě by skutečně zajímaly jako písemná informace o navrhovaném řešení, konkrétní řešení, co se v té situaci bude dělat. Taktéž bude odpovězeno písemně. Děkuji. Dále do rozpravy k bodu dotazy interpelace je přihlášen pan zastupitel Kopecký, pan zastupitel Mocela. Děkuji za slovo. Já bych měl interpelaci na pana předsedu výboru pro dopravnou bezpečnost inženýra Zobala. Já když jsem si četl vlastně zápisy z jednání výboru, tak na předním jednání je tady třetí bod, kde se mělo projednávat bezpečnostní portál a městský gavarový systém. A je zde, cituji, napsáno, že projednání tohoto bodu se přesouvá na další jednání výboru. A když jsem si pak vlastně četl zápis z toho 4. a 5. jednání, tak tam se ani na jednom o tomto nejednalo. Takže jsem se chtěl zeptat, kdy tedy bude tato problematika projednána na výboru. Děkuji, bude samozřejmě odpovězeno písemně. Díky, dále pan zastupitel Mucela. Já toho předsedu odpovědět. Bod 10 z jednání rady posledního je záměr nákupu elektrické energie na komoditní burze. Jak víte, v poslední době se hodně řeší problém klimatické krize. Je otázka, co nás za 12 let čeká, protože podle všech prognóz máme pouhých 12 let na to s dosavadním vývojem něco udělat, respektive ho alespoň zpomalit. Kdo jiný než veřejní činitelé by se měli v tomto směru angažovat? Takže Praha 3 a Praha 7 například nakupuje elektrickou energii na komunitní burze, ale s tou podmínkou, že nerozhoduje pouze cena, ale také původ té energie. Je to samozřejmě lze, nebo lze dokonce nakupovat i napřímo od dodavatelů, kteří poskytují energii čistou. Samozřejmě, že ta energie nebude nejlevnější, nicméně z hlediska, a samozřejmě jedná se o objekty škol, radnice a tak dále, které budou touto energii napájeny. A je to nejenom gesto, ale je to také příspěvek ke změně současných trendů v klimatu. A s tím také souvisí to, že vláda nejedná. Městské části můžou jednat. Vláda schválila prolomení limitu, my můžeme s tím něco dělat. A proto si myslím, že bychom měli nakupovat z čistých zdrojů, tak jako už to učinila Praha 7 a Praha 3. Co se týče šetření, lze v tomto směru postupovat ve směru úspor energií, samozaplatitelných projektů, úspor, to znamená, někomu dáte projekt na to, že
za té píškou, dejme tomu, a ono se to vrátí. V tomto smyslu lze ušetřit, ale nemyslím si, že je dobré šetřit při nákupech energie jenom tak, že jdeme na cenu. Jako městská část bychom měli udělat jasné gesto a nakupovat čistou energii. Protože pokud tady jako zastupitelé, radní a starostové za ODS za 20 let ještě chcete být, určitě by bylo na místě pro to také něco dělat. Děkuji. Fototechnický pan zastupitel Zeman. Já jenom, takže budu kupovat jako řádný hospodář dražší ekologickou energii a budu to vysvětlovat na příslušných úřadech a pravděpodobně tam bude sazba podle vzniklé škody. Tak, děkuji. Paní zastupitelka Balabánová řádně. Já navážu na klimatickou krizi a chci se zeptat, proč se neustále preferují vlastně povrchy na dětských hřištích z té plížové drtě, proč kraj chce nákladná, chceme použít opravdu takové ty povrchy, které jsou z kačírkou nebo z jiných ještě materiálů přírodních, méně nákladních. Takže to je můj jeden dotaz a další dotaz ještě bych prosila o vysvětlení a zdůvodnění pokácení přerozrostlých stromů zdraví v medickém hřišti Právničkova, kdy se to stalo poprvé před 12. červencem, kdy upozornili na hodně, tam se naštěvující tam toto hřiště, kdy teda stromy byly zdrojem stínu, vlhkosti a tak dále, takže mi to nepřekáželi a byly pokáceny. Tak to je směrováno na paní Kresníkovou nebo paní Kirikovou, jestli mohla něco odpovědět. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelko, bude odpovězeno taktéž písemně, aby to bylo pregnantní. Dále pan zastupitel Braus. Děkuji. Já bych se rád zeptal, v minulosti teďka nedávno byl dokončen Dalajský park na Velkém hradě a teď tam došlo postřiku herbicidem. Jsem se chtěl zeptat jednak, proč k tomu došlo. A jednak je tam celá řada záloh v těch terénních úpravách, kde tam dochází k velkému hromadění vody, tak jako, jaký bude postup dalšího odstraňování těchto záloh, jestli o tom městská část ví. Můžu odpovědět vedoucí investic, samozřejmě o těch nedostatcích, které se týkají těch terénních nerovností a podobně víme. Řešíme to s dodavatelem v rámci garancí a herbicid asi bych nechal paní vedoucí, jestli k tomu má informace. Mám informace takové, že v podstatě jak nám přívalový dešť vyplavil travní semeno, tak tam nezůstalo plevel vyrost, takže na kontrolním museli mluvilo s zahradníkem, že ty jednolety plevely se musí před vysemeněním vyhubit herbicidem a vysejít semeno znova, aby se to stihlo rozložit, mohlo ozelenit a byl z toho trávník, takže ten postup je z toho důvodu. Děkuji a na ty terénní věci jsem odpověděl, dále pan zastupitel Vacela. Takže pro pana Zemana z Otoku, Praha 3 a Praha 7 už takto nakupuje z obnovitelných zdrojů, takže je to možné. Zákon o veřejných zakázkách to samozřejmě umožňuje, prostě dáváte do zadávačky podmínku navíc a to je obnovitelný zdroj. Abych to řekl jednoduše, my v tuto chvíli nakupujeme a pálíme energii z uhlí. A nemusí to tak být, můžeme prostě nakupovat energii z obnovitelných zdrojů. A ta poptávka do značné míry může ovlivnit, co nám bude posléze nabízeno. Pokud se spokojíme s tím, že pálíme energii z uhlí a přispíváme tímto výrazně ke klimatické změně, protože co se týče emisí z uhlí, tak Česká republika je na tom snad nejhůř z celé Evropy, tak v pořádku. Ale pokud myslíme dopředu, tak si myslím, že je v pořádku a asi se mnou budete souhlasit, chtít poskytovatele energií nejenom co nejlevněji, ale také z jakých zdrojů. To znamená jak. Děkuji. Děkuji za vysvětlení. Dále paní zastupitelka Drhová. Já už asi dneska naposled, ale chtěla jsem jenom ještě komentovat informaci o zprávu o činnosti výboru.
kterou jsme dostali pro informaci. A musím říct, že tedy jaksi ta zpráva je zpracována velmi nevyrovnaně v tom těch jednotlivých výborů. To, co jsem chtěla zmínit, je třeba zpráva, omlouvám se, prostě je to mířeno na ten Pastrňáka, který zpracovával zprávu finančního výboru, jestli se nemýlím. A kde musím říct, že tam není vlastně nic. Tam je zpráva finančního výboru, což je, bych řekla, jeden z nejvýznamnějších výborů, nebo by se říct nejvýznamnější výbor tohoto z toho zastupitelstva, kde by ještě navíc prostě jako značná část prostě zastupitelstva není členy. A dostaneme zprávu o činnosti, kde je vypsaný popis činnosti, hlavní činnosti finančního výboru, tak to je prostě skopírovaný jako ze zákona a shrnutí jednání finančního výboru zastupitelstva městské části za první pololetí, tak tam je jednací řád. Takže vlastně my se tam opravdu, a co se týče usnesení, tak je odkaz na webové stránky. A to, co jsem chtěla říci, že možná bychom té informace mohli dostávat právě ty informace zpracované tak, abychom tomu rozuměli, co se tam vůbec dělo. No. A to si teda myslím, že třeba nejde o to zpracovávat nějaké složité elaboráty, že třeba, když jsem si přečetla zrovna výbor dopravní, tak jako aspoň vy nebo i majetkový, tak je jasný, co tam je. Jo. Ale tady opravdu by to chtělo trochu jako větší úctu i tady k tomu orgánu, kdy bychom měli být informováni o tom, co se na ve výborech děje. Stejně tak bych mohla mluvit i dalších, ale jako tohle si myslím, že ten, z kterého není možné se rozvědět vůbec nic. Děkuji, pan zastupitel Pastrňák. Takže dneska do třetice, jako předseda finančního výboru, to bude třetí zastupitelstvo už, kdy budu některým zastupitelům vysvětlovat, že to, co po tom finančním výboru chcete, já nemohu udělat. Neboť výbor je zřízen zákonem, jsou tam i zákonné normy, které mám dodržovat a všechno, co to prochází tím finančním výborem, může být zveřejněno až potom, kdy to odsouhlasí zastupitelstvo. A to tam všechno budete mít. Do té doby vám to, co se projednává, když to prochází přes radu, tak to musíme schválit zastupitelstvem. Tak já vám nemůžu dát jako na veřejnost ani to, co, a to už jsem vysvětloval panu Vrdečkovi, vysvětloval jsem to tady už nevím komu. A je to víckrát, ale no je to tak, je to tak. Proto tam taky máte ten jednací řád, normálně, když se přečtete, tak to tam máte napsané všechno. Ale jestli můžu ještě tedy, jestli můžu teda reagovat, když jsem si vzal, teda ne technickou, já bych chtěl reagovat, protože mě zajímala vyloženě ten, co to je ta čistá energie a jak to je boží, jak je potřeba to tady dělat. Tak já bych jenom tady, jestli mohu, zacitoval trochu z internetu, když tam máte všichni počítače. Čistá energie se Němcům prodraží, dají za ní o polovinu víc. Německé domácnosti budou na čistou elektrickou energii od příštího roku vyklácet o 47% více. Zářka základem hodně elektřiny za slunce větru biomasy dostane rekordních 5,30 sdělili 4 Němci a tak dále, tak dále. Tak jen abyste věděli, o čem to tady mluvíte a kam se máme dál. Děkuji panu Pastrňákovi, že nám posunul debatu až do pozdních večerních hodin. A vždycky pan zastupitel Hrdlička, já jdu předávám zkusky. Jenom k té reakci pana Pastrňáka na to, že může být zveřejněno pouze to, co už bylo schváleno. Myslím, že to není úplně relevantní do vztahu k tomu, že se paní Drová baví o zprávě, která je za uplynulé období. Já děkuji, pane kolega Musala. Můžu se zeptat na zdroj toho článku, když teda mluvíte o... jo, takže mi pak prosím, ocitujte zdroj. A to je jedna věc. A druhá věc je, že ano, je to dražší. Představte si, že je to dražší, když nechceme za 12 let si sednout na skluzavku, po který se sklouzneme až prostě někam, odkud nebude návratu. Tak ano, musíme za to trošku dát teď konstavíc. Jo? Tak jestli vám to přijde... Je novinky.cz, ano. Na člověka z novinek, jako typově. Takže
Ano, zaplatíme víc. Zaplatíme víc, pane Pastrňáku. Ale vám už to může být jedno, protože vy asi za 20 let tady možná nebudete, nebo nevím, jak to plánujete. Takže beru to jako výročku. Já jsem tady pouze chtěl, to, aby se rada při rozhodování o tom, odkud bude brát energie, zabývala tím, odkud pochází. A samozřejmě, že to bude dražší, to jsem taky říkal, abyste zopakoval, že to bude dražší. Ano, bude to dražší, takže vy chcete říct, že vám jde jenom o tu cenu a je vám jedno, že za 12 let už prostě se z toho nebudeme moc vrátit. To je vážný problém. Já tady... Je vám to jedno? Jo. Já bych do toho krátce vstoupil, protože měla nějaký řád, čili přihlášený je pan kolega Vucela. Tím k tomu vracím slovo. Takže já děkuju a omlouvám se, pokud jsem tady na někoho přímo útočil, to určitě není na místě, ale prostě pokud se bavíme potom tak tímhle tím stylem, tak to může vyplynout. Nebudu citovat přeci zdroj z novinek, když se bavím o velmi seriózní, vážné věci. Já nepatřím mezi ty zelené, kteří jaksi alarmicky, a jak bych to řekl, nejsem žádný klimatický alarmista. Rozumíte, tady nejde o to, že budeme říkat, jsme v krizi, musíme rychle něco dělat, blablabla. Nikoliv. Tady můžeme předem s chladnou hlavou rozhodovat. A jsme samozřejmě významný odběratel energie, takže je to docela důležité, odkud ji budeme brát. A když máme ve vládě prostě průmyslníka, který otevřeně říká, že je mu jedno, co tady bude za 30 let, tak my jako městská část můžeme projevit gesto, které bude opačné. A jako politici tvrdit, že je nám jedno, co bude za 12 let, to opravdu já nevím. Děkuji, dále paní zastupitelka Drhová. Mám tentokrát úplně naposled, ale ještě na základě této proběhlé debaty, myslím si, že ano, ta cena je dražší, ale dají se hledat jednak úspory a jednak zapojení třeba vlastních obnovitelných zdrojů. Čili to já si myslím, že solární panely jako jsou věci, které můžou na plochých střechách, klec kde být. Ale očekávám, že právě tyto otázky budou řešeny i právě v té smart strategii, která se připravuje. Takže ano, cena je vyšší, odpověď teda panu Pastrňákovi, cena je vyšší, ale nějak být nižší spotřeba. Takže my se v konečném důsledku můžeme dostat na stejnou cenu. No? A tímto bychom měli jít, takže já bych podporovala teda to, co tady Václav Kucala navrhuje. Děkuji. No, my jsme si rozuměli, my jsme v zásadě na jedné lodi, akorát se lišíme možná o tom způsobu. Nicméně samozřejmě máme, snažili jsme se už v minulosti mít zateplené školy, nová okna, teď možná budeme řešit rekuperaci a podobně. Na druhou stranu z hlediska těch úspor, teď možná bude znít úsměvně, ale my jsme ji vyhlásili mezi školami, která víc uspoří topení, energie v topení, dostane za to nějaké ceny a podobně. Tam se potom ale stalo, že soutěžili tak, že půlka škol měli a žijou, protože na to tady vůbec. Takže tam je potřeba zase tu soutěživost trošku jako zbrzdit. Ale já myslím, že se asi nelišíme v tomhle tom. A je to zajímavý námět na to, jakým způsobem do budoucna třeba řešit energie i ve způsobu té čisté energie. Proto říkám, já nejsem v zásadě proti, budeme se tím určitě zabývat. Dále do rozpravy k interpelacím se hlásí pan Zeman a pak další dva, nebo další jeden občan. Moje interpelace se týká stavu některých chodníků na Praze 13. Ten, co vede skonečně velká ohrada vnitroblokem, do sídliště poněkud rozbitý a místama mají problém i vozíčkáři, což je dost tristní. Tam se, jak vidí, to ve městské části a možnost nápravy. Ten druhý, to se týká chodníků v ulici Nové Vsi, kde se stalo to, že skrz potu prorostl šípek a několikrát se ten chodník zabral, nedlučuje to nikde jinde ještě. Když se by stačilo jako zajistit zavedení nůžky a to prostředí a všechno, takhle ten chodník je místama nepoužitelný. To je
To jsem tady měl připravený, jestli ještě můžu k té rozpravě o té energie čistý. A bych chtěl prvědět určit, která čistá je. A ty, co bojují proti jaderné energii, mírový, elektřině, mírový. Tak ty bohužel to dávají před trošku hodně tvrdě. Děkuji. Děkuji. Z hlediska těch chodníků, já bych poprosil jenom paní inženýrku Uramovou, aby se s váma spojila, řekli jste si, kde eventuálně ty chodníky jsou, plus zelený životní prostředí, aby jsme věděli tam, věděli tam místa. Jedna věc je, že nám odpovíme, druhá věc je, aby byla zjednána náprava. Tak, další přihlášení. Paní Bondarenková. Ano, paní Bondarenková. Prosím, jestli chce slovo mikrofonem. Dobrý den, Bondarenková, SPD. Já mám jeden dotaz, který navazuje na ten, který už jsme na předminulém zastupitelstvu dali a vlastně chceme sledovat, jak se to dále řeší. Takže zaprvé mám dotaz k parkování na Velké ohradě. Nedávné testování hasičskými vozy tam ukázalo opravdu špatnou průjezdnost kruhových objezdů. Oni tam parkují ty vozidla na kruhovém objezdu vevnitř i venku toho kruhového objezdu. A bylo by tedy možné iniciovat zákaz parkování na té vnitřní části kruhových objezdů. Jsou tam tři na té Velké ohradě. Je to pro lepší průjezd hasičů a záchranky, tedy zvýšení bezpečnosti těch občanů. A plus, jestli by tam šlo častěji nechat kontrolovat městskou policií tu průjezdnost a také neparkování na chodnících a trávě, protože se tam potom propadá terén. A za druhé, teď je aktuální téma, že některé městské části chtějí zvyšovat daně z nemovitostí, respektive daně z nemovitých věcí. Jak se tato otázka líbí občanům, to asi moc ne, a zajímá mě, jak se tato otázka líbí Praze 13, jak se k tomu staví. Děkuji. Tak já odpovím odzadu, daň z nemovitosti jsme odsouhlasili tak, jak byla navržena magistrátem, to znamená nezvýšení pro občany, zvýšení tak, jak bylo navrženo pro podnikatelský sektor. Z hlediska kruhových objezdů na Velké ohradě byla zhotovena studie, která v současné době je na policii, která se k ní má vyjádřit. Ve chvíli, kdy bude kladné stanovisko policie, bude vyhotoven detailní projekt, z kterého vyjde, kolik by to stálo peněz, a následně bude vysoutěžen ten, kdo by to zrealizoval, a zároveň jednáme s technickou správou komunikací, zda by bylo možné, aby to zrealizovala technická správa komunikací. To k vašemu dotazu. Dále do dotazu a interpelací nemám nikoho přihlášeného, takže končím dotazy. Pan zastupitel Hedlička, dotazu a interpelací. Pane předsedo, vy tam spíte. Tak, já mám to přečíst, nebo já to přenechu panu starostovi, aby si to přečetl, to je to dlouhé. Jaký bude další postup vedení městské části k pronájmu pozemků ve správě městské části v areálu Milanovy Lužiny? Zejména částka, za kterou bude pronajímáno. Rád bych navrhl, aby bylo před prodloužením smlouvy zváženo, aby si městská část ponechala nezastavěnou oblast pozemků, na které může profitovat dále přímou smlouvu s většinou nájemcem, obce Zelenina. Jednak se má možnost využít tento pozemek pro různé akce městské části spolkového charakteru, blíží tady a tak dále a tak dále. Já asi rozumím, a jestli chcete k tomu něco ještě uvést, tak samozřejmě máte slovo. Díky za slovo, asi jenom velice stručně parafrázu. 2020 příští rok by měla končit smlouva pro ty, kteří se nepamatují, já jsem tady s tím byl asi dva roky zpátky ještě jako občan, na metru Lužiny, tržiště Rondo Lužiny, částečně je to pozemek magistrátu ve správě městské části, zvedené do správě městské části, která 13, částečně soukromé vlastnictví, většina zastavené plochy, kde jsou ty objekty, jsou obchody, je soukromé vlastnictví, nějaká část je na naší správě. Já bych chtěl, a to je jednak dotaz a jednak potom nějaký návrh, co pan starosta vlastně přečetl,
se zeptat, jakým způsobem se vedení městské části připravuje na ten fakt, že teda 2020 končí smlouva, jak k tomu přistoupit z hlediska stávajícímu jinému nájemci, z hlediska, pokud bude prodlouženo se stávajícím nájemcem, nějaké, řekněme, zvýšení sazby, nějaké valorizace. A ten návrh spočívá v tom, a není jenom jako z našeho klubu, slyšel jsem zase i od lidí ty návrhy, ať třeba vánoční trhy, nějaké bleší trhy, jak zaznělo. My vlastně větší část toho pozemku, který máme dneska ve správě, je nezastavěná a my ho pronajímáme vlastně celý společně s těmi zastavěnými částmi. Ten návrh vlastně je, pojďme si my jako městská část, vlastně ten pozemek, který ten soukromník nepotřebuje, ta společnost, která tam má ty zastavěné objekty, pojďme si ho ponechat, čímž se možná částečně pomůže snížit příjem zájmu, na druhou stranu zase tam je dnes objekt ovoce zelenina, kde si myslím, že pokud se prodlouží smlouva se stávajícím nájemcem, může to být ve finále i výhodnější pro městskou část, možná i pro něj. Takže to je moje jako doporučení, komentář, přání zvážit při té diskuzi i to, zda si to třeba nechat a přesně nechat to pro akce městské části pro nějaký komunitní spolkový život. Díky. Děkuji, rozumíme, takže odpovíme taktéž písemně, podíváme se, kdy končí smlouva tedy a jakým způsobem bychom chtěli dále postupovat. Tak, dále do rozpravy k bodu dotazy a interpelace nemám nikoho přihlášeného, čili končím tento bod a otevírám bod různé. Do různého je přihlášen pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já jen jsem si dovolil kolegům zastupitelům věnovat výtisk této brožurky, což zpracovala nadace FSFE. Vlastně název napovídá, o co jde. Lze to přeložit jako veřejné finance, veřejný kód, tedy pojednává se zde o vlastně zavedení svobodného softwaru do veřejné infrastruktury, ať už státní správy nebo samosprávy. Vlastně jsou tady vysvětleny výhody, nevýhody, jisté fámy, které o této problematice polují. Vlastně děkuji všem, co si vzali tuto brožurku, děkuji, jestli to přečtete a studujete. Myslím, že je to velice užitečné pro nás. S tím je také spojen třeba vstup do otevřených měst, což asi nemusím vysvětlovat, co je za společenství obcí. A některé městské části se rozhodly vstoupit do otevřených měst a jedná o tom i magistra hlavního města. V zásadě jde o to, že když do otevřených měst vstoupíte, tak máte vlastně k dispozici jakýkoliv software, co vyvinula jiná městská část nebo jiné obce města. Já vám děkuji, že jste si to vzali, děkuji, že si to prostudujete případně a tím bych končil. Tak, já velice děkuji, nemám nikoho přihlášeného, končím bod různé a končím zastupitelstvo městské části Praha 13. Děkuji a nashledanou.